Dobrý večer, vážené a milé dámy, vážení pánové. Dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na 36. společenském setkání v rámci ocenění českých podnikatelek. Vítejte v krásném reprezentativním prostředí Siddharta Café. Jsem moc rád, že naše pozvání i dnes přijali významní lidé, kteří pro vás mají připravena aktuální témata. A speciální naše talk show se dnes bude věnovat tématu etiketa a prvorepubliková tradice. A tady se, dámy a pánové, já dostávám na velmi tenký led, protože naše pozvání do této talk show přijali opravdové špičky a nejlepší specialisté, které tato země může na etiketu nabízet. A proto vím, že už v tuto chvíli jsem se dopustil několika chyb. Etiketa nebyla přesně tak daná a jestliže čerpáme z té krásné první republiky, která trvala pouhých 20 let, a ať už z filmů pro pamětníky, nebo z vyprávění, nebo z knih, tak je mi jasné, že pro někoho v dnešní společnosti, zvláště když jezdím autem, tak pro nás některé pány je slovo gentlemancy už jakýmsi archaickým pojmem. Ale věřím, že každý mladý muž v dnešní době po vzoru svého otce a dalších gentlemanství stále uznává. A tak věřím, že ta dnešní etiketa bude pro vás přínosná a povídání opravdu mimořádné, protože ty příběhy a dámy, které jsme pozvali, mimořádné jsou. A o tom, že si troufám říct, jsem gentleman a s ženami zásadně nebojuji, nesoupeřím, ale velmi obdivuji, pramení i to, že teď jsem k sobě pozvu zakladatelku ocenění českých podnikatelek, paní Helenu Kohoutovou. Pepo, já vám děkuji za velmi milé přivítání. Vážené a milé dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás také přivítala na dalším setkání, které pořádáme v rámci 11. ročníku ocenění českých podnikatelek. Moto toho vlastně našeho snažení Budujeme hrdé Česko nás provází již 5. rokem a pro ty z vás, kteří jste tady poprvé, tak vám řeknu, jak to vzniklo. Hovořila jsem s několika tehdy zajímavými ženami, které mi vysvětlovaly, že se nemohou do ocenění českých podnikatelek přihlásit, protože zatím mají jenom 21 obchodů, 120 zaměstnanců a pouze 100 milionů obrat ročně a že ještě mají jinou představu o tom, co je úspěch, takže se nemohou přihlásit. A v zápětí jsem mluvila s jedním českým exportérem, byl to muž, a ten mě říkal podobný příběh, že ještě není dost dobrý. A tehdy já jsem si řekla, že mám před sebou, ale to byl jenom vnitřní povzdech, že mi bude ještě dlouho trvat budovat to hrdé Česko, kde bychom si dokázali říct, co všechno se nám povedlo, kde jsme uspěli. A to, že máme vždy co zlepšovat, je prostě velmi krásné a je to celoživotní program. Když jsme zahajovali ten letošní 11. ročník, který je samozřejmě ovlivněn 100 let Česka, České republiky, tak jsme si zvolili motto trendy, kvalita, tradice, český průmysl, české know-how, české produkty. A vlastně celý ten letošní rok je ovlivněn setkáními s lidmi, kteří jsou mimořádní, samozřejmě zejména v rámci ocenění českých podnikatelek jsme zvali do naší talk show ženy. A myslím si, že to dnešní setkání bude trošičku jiné, protože zaprvé tím vrcholí naše potkávání se v rámci letošního ročníku, protože my jsme pořádali několik akcí v Praze, ale také jsme díky ČSOB putovali regiony, byli jsme v Českých Budějovicích, byli jsme ve Starém Plzenci, byli jsme v Brně, kde jsme se potkali s mnohými zajímavými lidmi a představili jsme zajímavé příběhy. No a vlastně to dnešní setkání by mělo být opravdu takovým pohlazením a podíváním se na to, kde vlastně to Česko je a kam bychom měli všichni směřovat. A my jsme pozvali vlastně zejména královnu české etikety. Takže více se posuneme v tom programu dál. Já bych ráda poděkovala ženě, která vlastně nám už řadu let umožňuje setkání v tomto krásném prostředí Budha Bar Hotelu Siddharta Café. Je to paní Veronika Fajčíková. Veroniko, paní ředitelko, já vám moc krát děkuji. A požádám o krátké pozdravení.
Vážené dámy, vážení páni, dobrý deň. Opäť a znovu vás niektorých častejšie a často rada vidím. Dobrý deň. A dnes takáto bude určite ďalší krásny večer. Úžasní hostia. Je mi cťou vás tu hostiť. Užite si to. A keby náhodou ste dostali chuť na obed niekedy, tak trojchodové meníčko za 450 korun si môžete u nás zostaviť. A už idem preč. Dobre, dobre. Krásny večer. Ďakujeme moc krát. Siddhartha Café, Buddha Bar Hotel. Možná bude zajímavé se podívat trošičku na čísla. My jsme za 11 let vybírali téměř ze 140 tisíc podnikatelek. V letošním roce opět jsme zaznamenali nárůst asi 35% podnikatelek nebo žen, které podnikají v České republice. Vybírali jsme letos z 28 535 kandidátek. Já tady vítám řadu z vás, které jste mezi námi poprvé. A vlastně příští, ano, minulý týden to byl příští pátek, tento pátek máme vlastně finále, kdy je možné se registrovat do projektu ocenění českých podnikatelek poslední 3 dny. Tento pátek na webové stránce ocenění českých podnikatelek, odkaz chci se přihlásit. Registrace jsou každoročně bezplatné, přináší vám řadu výhod. A já bych chtěla říct vlastně jednu věc. Naším cílem a takovým mým osobním posláním je vytvořit širokou podnikatelskou platformu v České republice, kde se ryze české podnikatelky a český podnikatelé mohou potkávat, mohou společně se podporovat, vyměňovat si zkušenosti, vlastně navazovat obchodní vztahy a to, co vlastně my v posledních 2 letech děláme, je intenzivní navazování obchodních vztahů a z každé vlastně aktivity, kterou my děláme, tak vidíme velmi významné ekonomické výsledky. To znamená vedle vztahů velké radosti, inspirace, sdílení, tak také aktivní biznis. Registrace 21.9.2018 proběhne slavnostní gala večer 8. listopadu v České národní bance. Toto jsou tradiční soutěžní kategorie a samozřejmě pokud i vy byste se rádi aktivně zapojili do naší podnikatelské platformy a začali vlastně využívat různých příležitostí, tak se vám ráda budu osobně věnovat. Dneska mám pro vás připraveno takové malé překvapení, které pochopíte v průběhu dnešního večera, ale v každém případě jeho smyslem je to, abych vás pozvala na krásnou akci, která proběhne 10. října, 10.10. u příležitosti 10 let vlastně činnosti významné české výtvarnice a módní návrhářky paní Jaroslavy Procházkové, která tady také měla být, ale protože dostala perfektní, úžasnou nabídku od paní Ireny Pavláskové a točí s ní film, tak tady dneska není. A já ji budu zastupovat. Pochopíte za chvíli, jak. A každá z vás, mužky a každý z vás, každá z vás, obdržíte od nás krásnou pozvánku na tu módní přehlídku ve velkém sále Lucerna. Takže muži i ženy jsou vítáni. Velkou inovací letošního roku je i to, že v rámci našich akcí vysíláme živě, a to s live signal, kterým moc děkujeme, to znamená i dámy, které tady nemohou být, tak se mohou dívat online na Facebooku nebo na YouTube. A zároveň víme, že vlastně po každé akci stovky lidí vidí vlastně náš pořad, takže jsme otevření i veřejnosti. Já bych ráda poděkovala vlastně všem našim partnerům, generálnímu partnerovi ČSOB bance, hlavním partnerům Vodafone, Microsoft, Česká pojišťovna a všem dalším, díky kterým my vlastně jsme schopni vytvářet tento unikátní program. A věříme, že budeme úspěšní i v těch dalších letech. Je pro nás důležité, abychom byli vidět a slyšet. Chceme inspirovat
mladou generaci chceme inspirovat všechny generace, že může člověk začít podnikat v jakémkoliv věku. A vlastně minulé setkání ve Starém Plzenci bylo úžasné v tom, že tam mezi náma seděla 23-letá podnikatelka, která už má bohatý podnikatelský příběh za sebou, ale také mezi náma byla paní Jarmila Podhorná, která má 77-78 let. Takže je to možné, nikdy není pozdě a my jsme rádi, že můžeme pozitivně ovlivňovat to, co se v České republice děje. Za to děkujeme našim mediálním partnerům. Pepo, já jsem vám vzala trošku mikrofon. Nevadí to, děkuju. A ráda bych přivítala mezi námi regionálního ředitele ČSOB banky, pana Pavla Hrocha, a předala mu slovo, protože my jsme ČSOB klientem přes 20 let a máme vás rádi, takže váš slogan i banku můžete mít rádi, je na místě a možná proč takový skromný název, že? Heleno, děkuju. Já vám přeju všem dobrý večer. Mé jméno je Pavel Hroch a jsem tedy regionálním ředitelem ČSOB pro Prahu. A já bych začal rovnou pár omluvenkama. První je to, že nemám kravatu, protože jsem zjistil, že je tedy téma etiketa. Tak to prosím není proto, že bych si připadal jako takový strašný frajer, ale protože jsem si vzal blbou košili a ji nedopnu. Jo. Tak, pak bych se rád omluvil po druhé, a to, že v bance čtyřchodové menu nenabízíme. A tím se lehkým tanečním krokem dostávám k našemu tématu, i banku můžete mít rádi. Takže proč bychom měli mít vlastně banku rádi? A já si to zase dovolím připodobně takovým tím svým lehkým příběhem, protože jsem syna teďka vedl na gymnázium a já jsem si uvědomil, že vlastně v bance už mám ten počet let i to gymnázium dokončené. Takže jaký byl takový můj vývoj v bankovnictví? Já jsem nejdřív začal mít banku rád, když jsem hrál v Sokol Bělovest, to je u Náchoda tenis, tak tehdy nás banka sponzorovala, tak jsem si říkal, paráda, banku mám stále rád. To byla zhruba ta základní škola Gimple. Pak jsem šel na vysokou školu a to jsem se do banky zamiloval ještě víc, protože tehdy jsem hodně spolupracoval jako student s Českou spořitelnou. Víte proč? Protože nabízela největší kontokorent pro studenty. Pak jsem byl s komerční bankou, protože krátkodobě nabízela větší, nicméně jsem se vrátil zase ke komerční bance, protože ty podmínky měly přeci jen uživatelsky, ke spořitelně uživatelsky nejpříjemnější. Tak, tohle to bylo moje takovýto klíčový období jako studenta, kdy opravdu tu banku jsem měl rád, pro mě furt něco dávali. Pak jsem nastoupil do banky a v zápětí jsem zjistil, že mám těhotnou paní moji, takže jsem si hnedka nabral hypotéku. V tu chvíli jsem měl zase banku rád. A posléze jsem, že postupoval na nějakém tom kariérním žebříčku, přišla finanční krize, že Lehman Brothers padly a v tu chvíli i my jako bankéři jsme se začali trošku stydět za to, že jsme bankéři. Takže tím jsem se přestal chlubit to, že dělám bankovnictví a přemýšlel jsem, proč nás vlastně, naši klienti ne vždycky úplně mají rádi. A došel jsem k tomu, že já jsem banku miloval, protože mi dávala peníze. A pak jsem si četl řadu analýz a zjistil jsem, že Češi jsme národem, který si peníze půjčuje velmi neradi. To nevím, jestli víte, ale jako český národ zpravidla jsme velmi málo zadlužení. Takže jsme dali pár chytrých hlav takhle v bance dohromady a přemýšleli jsme, jak můžeme pomoci těm klientům, kteří si od nás peníze nepůjčují. A proto mi dovolte, abych tady dneska na pódiu představil Jakuba Váňu. A Jakub Váňa je pro nás jeden z našich klíčových lidí, který pomáhá banku ukázat i v jiném světle a možná nabídnout i služby, které byste od banky nečekali. Takže já vám děkuji teďka za krátkou pozornost a předávám Jakubovi. Jakube, je to tvoje. Já děkuji Pavlovi. Bohužel se moc omlouvám, ale asi nebudu mít tak vtipný příběh jako Pavel. Budu se vám snažit ukázat něco, co by vám mohlo pomoci. My jsme v ČSOB si říkali, jak bychom pomohli našim klientům, jak bychom jim pomohli v jejich biznesu, co by jim pomohlo. Česká republika je velmi otevřenou ekonomikou. To znamená, že motivace zamířit na to pole mezinárodního obchodu pro každou společnost u nás je velká. Co je ale největším problémem? Neznáme teritorium, neznáme konkurenci. Co mají tyto věci společné? Jsou to informace. Svět je plný informací. Internet, databáze, weby, různé organizace.
Těch informací je opravdu hodně na spoustě míst. Ale jak víme, že ty informace, které dostáváme, jsou opravdu pravdivé, opravdu relevantní. Relevantní informace, které nám dokáží pomoci v tom našem biznesu. Právě proto jsme přišli s nápadem, který vám chci dnes představit, jmenuje se ČSOB Trade Club. Je to aplikace, která je uspůsobená na podporu nejen mezinárodního obchodu, ale na obchodu jako celku. Dovolte mi představit vám krátkou ukázku ve formě videa, na kterou dále naváží. Alespoň se můžeme koukat na to video, aspoň je hezký, naštěstí. Sice ten koment je velmi, velmi pěkný od našeho výtečného herce, ale... Já to video celý přeskočím a rovnou vám řeknu, co to umí, bude to asi jednodušší, nebudem to tady zdržovat. Teď mi dokonce nefunguje ani prezentér. Můžu poprosit o přeskočení slajdu, prosím? Super. Já navážu na to video, které jste neviděli. Ale ta aplikace má dvě takové velmi užitečné funkce. Jedna z nich je taková pro vás velmi dobře využitelná. A to byla ta, že určitě na tom mezinárodním poli toho International Trade budete chtít najít nějakého partnera. Nějakou spřízněnou duši, která vám pomůže v tom rozvoji obchodu, ať už je to odběratel nebo dodavatel. A právě tato aplikace má tu výhodu, že v ní můžete toho prověřeného partnera, tu kontaktní osobu, tu společnost, která odebere váš produkt, nebo vám dodá to, co potřebujete. Výhodou této aplikace je, že veškeré kontakty, které v té aplikaci můžete najít, jsou pouze kontakty, které jsou prověřenou nějakou z bank, které v Alianci. Protože ten Trade Club samozřejmě jmenuje se ČSOB Trade Club, vlastně. Nejsme světovou bankou, aby jsme pokrývali celý svět, proto sdružujeme několik bank. Vytvořili jsme alianci, která pomáhá najít našim partnerům, našim společnostem, našim klientům ty nejlepší obchodní kontakty z celého světa. Tou druhou částí jsou ty analytické části, jak jsem mluvil o tom, nevíme jaká teritoria, nevíme jaké společnosti nám mohou konkurovat, jaké teritoriální rozdíly jsou. Právě tyto klíčové informace můžeme najít v druhé části aplikace. Kdybych chtěl nějakým způsobem vydefinovat tu aplikaci, vidíte to tady na slajdu, jednoduchost, rychlost, komplexnost, přesnost. Jsou to pouze slova, ale je to tak, že ta aplikace je velmi jednoduchá, je velmi uživatelsky přívětivá, není složitá a všechno je děláno v takovém tom duchu jednoduchosti typu Facebook, LinkedIn. Všichni to známe, všichni to používáme a právě proto jsme se snažili využít těchto informací, těchto zkušeností a proto jsme využili tyto věci a zabudovali do naší aplikace. Abych nezapomněl podotknout, aplikace je zdarma pro naše klienty. Celá ta aplikace má ještě jednu velkou výhodu. Tou výhodou je to, že celá aplikace je vytvořena z vašeho pohledu. Z pohledu vašich potřeb, z pohledu toho, co hledáte. To znamená, že co vás asi tak bude v tom mezinárodním obchodě zajímat? Bude vás zajímat to, co prodáváte, nebo co nakupujete. Tudíž veškeré analýzy, veškeré celní podmínky, veškeré market reporty můžete vyhledávat pouze na základě informací vašeho produktu. Váš produkt je v té aplikaci jednoduše definován pomocí nějakých HS kódů, což je věc, na kterou někteří znáte, někteří ne, můžeme se o ní pobavit. Je to opravdu jednoduchá věc. Já bych vám tady rád ukázal pár informací, které můžete najít. Jednoduše, rychle, na pár dotyků. Zde vidíme pouze nějaký přehled. Přehled toho, já jsem vybral produkt bižuterie. Věděl jsem, že jdu dneska přednášet vám, dámám, omlouvám se pánům, ale ta bižuterie mi přišla velmi vhodná pro tuto prezentaci. Můžete tam najít veškeré obchody, co se týče mezinárodního obchodu s bižuterií. Můžete tam najít veškeré celní podmínky, to znamená veškeré daně, veškerá cla, která se týkají vašeho produktu na celém světě. Můžete tam najít informace o tom, jaké regulace vás čekají, to znamená, jakým způsobem můžete proclít vaše věci, co vás čeká za kontroly a tak dále.
Budete se chtít zúčastnit jakéhokoliv veletrhu na celém světě? Máte produkt? Na základě vašeho produktu si můžete najít veškeré veletrhy, které se konají po celém světě, a to opravdu velmi rychle a intuitivně. Máte partnera, o kterém si nejste jistí, že nemá nějaký ten škraloup, ať je to banka, ať je to jakákoliv mezinárodní instituce typu WTO, jednoduše se ho prověříte v našem blacklistu. Mezinárodní obchod je velmi komplikovaný, co se týče vývozu a dovozu. Jak jistě určitě nějaké příklady znáte, tak něco někam dovést nebo přivést je obrovská halda papírování. Je velmi složité najít, které dokumenty jsou potřeba na export, import. A tato aplikace znovu na základě vašeho produktu a státu nebo teritoria, o které se zajímáte, dovede najít veškeré dokumenty, ať to jsou dokumenty exportní nebo dokumenty importní. Co ale ještě velká výhoda je, že veškeré tyto dokumenty si můžete stáhnout. Jednoduše tady máte značítko PDF, stáhnete si do vašeho počítače, vytisknete a můžete jednoduše použít. Rád bych vám řekl ještě pár čísel, čísla v každé prezentaci musí být. Aplikace v tuto chvíli má po celém světě 43 000 uživatelů. To číslo se může zdát velké pro někoho malé. V tuto chvíli ta aplikace má 43 000 uživatelů. Ale když vám řeknu, že do konce roku 2019 předpokládáme minimálně 100 000 uživatelů a dále, tak ta základna, ta uživatelská základna těch kontaktů, které vy můžete získat v té aplikaci, jak můžete podpořit váš obchod, je velmi velká. Co se týče teritorií, které máme obsazené, to znamená, z kterých zemí světa těto uživatelé jsou, v tuto chvíli je to 33 zemí, samozřejmě těch největších. Do konce roku 2018 bychom chtěli, aby to aplikace pokrývala 50 až 55 zemí. Do 2-3 let bychom chtěli, aby ta aplikace měla obsaženo 100, 120 zemí, což je v našem plánu a samozřejmě se o to snažíme. Tady takový malý bonmot. ČSOB Trade Club, obchod nezná hranice. My jsme tím chtěli říci, že právě ČSOB Trade Club by vám chtěl nabídnout tu jedinečnou možnost, tu jednoduchost, jak dosáhnout toho, že můžete jednoduše kontaktovat jakéhokoliv partnera, najít informace nejen o tom partnerovi, a najít informace o veškerých věcech, které vás zajímají pro váš produkt, pro váš biznis. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, neváhejte mě kontaktovat, mě nebo tady Pavla, my vám rádi vše o tom řekneme. Já bych vám chtěl poděkovat jménem ČSOB a popřát vám hezký zbytek dne. Děkuji. Pane Váňo, já vám děkuji. Tak nevyšel nám část vašeho programu v podobě toho videa, tak já zase do toho vstoupím tím, co jsme si nenaplánovali, ale abych byla jako živý program teda. Pan Váňa za mnou přišel, je to vlastně měsíc, kdy jsme začali vlastně řešit jednu věc, tak abych to zlištila vlastně trošičku jakoby do našeho dámského jakoby stylu. Tak my vlastně vytváříme podnikatelskou platformu v rámci České republiky. Samozřejmě sdružujeme exportéry, podnikatelky, české lídry, lidi, kteří podnikají, a to nejenom ve svém městě, ve svém kraji, v rámci celé republiky, ale vlastně míří do celého světa. Můžeme se s jejich výrobky, službami vlastně a know-how potkat upřímně opravdu po celém světě. A když jsme si dělali analýzu toho, v jakých oborech Česká republika je na vrcholé špičce, tak vlastně patříme mezi světové lídry. A vlastně to, co je unikátní na Trade Clubu, je to, že vlastně díky tomu, že se vlastně stanete členem Trade Clubu ČSOB, tak vy máte možnost se s těmito dalšími vlastně podnikateli v rámci celého světa potkávat, a to velice jednoduchým způsobem. A já, protože mám teďko 9měsíčního syna, kterému jsou právě 9 měsíců a 4 dny, tak už třetím týdnem vyplňuju tu velice jednoduchou aplikaci. Ale já si tam chci vyzkoušet, že vlastně je možné prodávat nejenom exkluzivní šperky nebo výborná vína nebo nějaké hmotné produkty, ale že je možné vlastně
tam otestovat i nějaké velmi specifické služby. Takže jakmile se polepším a vidíček začne spinkat, až nám vyrostou všechny zoubky, tak já vám řeknu i, jaké to má vlastně jakoby výsledky v rámci třeba našich HELAS aktivit. Takže toto je pokračování v pozvánce na módní velkou přehlídku Jaroslavy Procházkové 10.10. A v tuto chvíli mi dovolte předat slovo panu Romanu Hermanovi, Česká pojišťovna, náš hlavní partner, abychom se podívali na to, jak finanční bonus k podpoře spolupráce nám nabízí Česká pojišťovna. Pane Hermane, předávám vám slovo a já se zase opět nenápadně vzdálím, abych mohla přijít. Děkuji. Hezký podvečer, dámy a pánové. Dovolte, abych se představil, jmenuji se Roman Herman a zastupuji Českou pojišťovnu. A k našemu krásnému stému výročí naší vlasti bych chtěl sám k sobě říct, že jsem hrdým Čechem. Vážím si českých žen a dám. Mám rád český humor, miluji české jídlo a pivo, díky čemu ale nezapnu stako, protože to se musím trošku více ovládat. A k dnešní prezentaci bych chtěl jenom říct, že bude krátká. Nemáme žádné video, takže ono to snad klapne. Ale nějaké divadlo tady můžeme s kolegy stropit třeba potom. Rád bych tady teda naše dva nové kolegy přivítal, kteří ještě neměli tu čest být zde přítomní, což je pan Jakub a pan Michal. Takže to jsou oni. Tak jsme se dohodli, že tady, co se týče pánů, přivedeme trošku mladé krve. Když se sečte jejich věk, tak to je skoro to samé jako já, to je strašný. Takže k prezentaci. Finanční bonus k podpoře spolupráce. Tou spolupráci je myšleno to, co běžně ještě funguje, sice už jenom asi 2 měsíce. A je to to, když Česká pojišťovna spolupracuje s firmami, ve kterých se zavádí programy zaměstnaneckých výhod, což je způsob, jak i v dnešní těžké době, kdy je větší poptávka po zaměstnancích, než kolik je na to volných lidí, tak je to dost na místě. Stávající zaměstnance si nějakým velice elegantním způsobem udržet, aby nám neodcházeli ke konkurenci. Takže ty zmíněné programy zaměstnaneckých výhod, když zrealizujeme ve firmách, tak je a bylo zvykem, že pro tu lepší budoucí spolupráci to všechno podpoříme nějak finančně. Ono se potom lépe jedná, když ten začátek je nějakým způsobem finančně podpořen. Ale tohle bohužel nám naše vláda, ty schválně, jsem si říkal, abych nemluvil, do toho nepřipínal tímhle, tak jsem tam. Naše vláda nám toto trošku dělala složitější a od 1. prosince letošního roku již nesmíme našim partnerům nic dát. No tak jsme přemýšleli, co s tím uděláme. Ještě není úplně pozdě, takže jsou ještě nějaké možnosti. Ve firmách, když začínáme s těmito programy, tak tím prvním a hlavním zaměstnancem je skoro vždycky majitel té společnosti, který většinou v té své firmě je sám svým zaměstnavatelem. Je to takový zvláštní, ale je to tak. I já ve své firmě v podstatě jsem zjistil, že jsem sám svým zaměstnavatelem a zaměstnancem a vůbec toho nemám nějaký normální pocit, spíš trošku zvláštní. Jako bych si sám sobě měl vyplácet mzdu, no, půjdu zpátky. Všechny možné produkty, které Česká pojišťovna a jiné pojišťovny nabízejí, tak se platí bankovkami, že jo? Které ale než doputují do toho produktu, tak projdou nějakou daňovou očistou. Programy zaměstnaneckých výhod ale mají obrovskou výhodu v tom, že tyto finanční prostředky žádnou daňovou očistou projít nemusí. Ta horní hranice těch finančních prostředků, které se pro tento účel dají použít, je zákonem stanovena. Je to výše 50 000 ročně na každý pracovně právní vztah, což jako investice není špatné, jelikož
na tom téměř jednou tolik ušetříme na odvodech sociálně zdravotního pojištění a daní. Jak jsem se zmínil, od 1.12. už poskytování těchto bonusů nám končí, ale pokud by majitelé firem chtěli už z principu realizovat tvorbu finanční rezervy z prostředků, které, jak jsem se zmínil, neprošly žádnou daňovou očistou, tak ještě máme relativně dost času, abychom celou tuto záležitost stihli realizovat. Je to do konce listopadu, druhý den už oficiálně nemůžeme finančně podporovat naše partnery, ale Česká pojišťovna již má připravené jiné programy, kterými tu podporu asi nahradíme. Co se týká toho bonusu, zde trošku matematiky. Vím, že některé máte rádi spíše grafy nebo zlomky, nebo procenta taky nejsou špatný, ale 220% je snad suma, která je představitelná, což je podpora z částky, kterou by zaměstnavatelé do těchto programů, jak už svým vybraným zaměstnancům, tak sami sobě posílali, tak z této sumy jsme schopni tenhle ten bonus, řekněme v hodině 12. ještě poskytnout. Samozřejmě, že tento bonus není jenom na tuto daňově uznatelnou částku, ale třeba i na to, co by se k té smlouvě, která je vyloženě postavená jako investiční neboli po starou řečeno spořící produkt, přidala jako nějaké úrazové připojištění, pracovní neschopnost a tak dále, tak i z této sumy, která by k nám připutovala do České pojišťovny, tak jsme schopni tento bonus vyplatit. Podmínka je vlastně všechno zvládnout do toho konce listopadu letošního roku. Tady je malý příklad, matematika, nebudeme si to číst, není to jakoby nic zábavného, ale ten bonus, který vyplatíme, jsou to jakési zajímavé finanční prostředky, které se dají jistě velice příjemně utratit. Sice je to asi v pařížský jedna kabelka, nebo půl, to asi mi dámy řeknou přesně. Zase je tam ta podmínka do toho konce listopadu. Ten produkt, do kterého se tyto prostředky dají umístit, tak má nějaká pravidla, a to taková, že platnost té smlouvy nemůže končit dříve než v 60 letech klienta a musí trvat nejméně 60 měsíců neboli 5 let. Tyto dvě pravidla spolu úzce souvisí. A další výhoda je, že takto vytvořená rezerva z prostředků, které neprošly žádnou daňovou očistou, se při konečné výplatě už nedaní. To je k tomu všechno. Budeme rádi, když projevíte zájem o to, jak to všechno funguje, a velice rádi s vámi budeme s mými kolegy, které jsem si teda vzal na pomoc, po skončení programu věnovat. Takže přeji krásný večer a mějte se hezky. A já poprosím znovu Helenku, která se nám znovu jako na módní přehlídce proměnila, převlékla, a moc vám to sluší, Heleno, to říkám upřímně. Nejsem sám, kdo to teďkon prohlásil, a vy nám zároveň teďkon povíte něco k našemu dalšímu hostu. Ano, nejsem Tomáš Doležal. Nejsem Tomáš Doležal. Tomáš Doležal mi včera psal, jak se těší, že tady bude s námi. Není tady s námi. Termín jeho manželky bylo 25. září. Včera v 7 hodin mi napsal, že to vypadá, že možná už to jako přijde, a v 7.31 jsem dostala krásnou fotku malého Lojzíka. Takže já jsem se nabídla, že ta informace je natolik atraktivní, že teda se ujmu té role. A protože Mastercard je naším dlouhodobým partnerem, který samozřejmě spolupracuje s ČSOB bankou, tak bych jenom ráda řekla takovou věc. Pro všechny klienty, kteří jsou držiteli karty Mastercard, což si myslím, že jsme vlastně úplně všichni, tak vlastně Mastercard vymyslela, je to vlastně nápad právě Tomáše,
který prosadil Priceless Cities. Je to vlastně řada takového zážitkového programu, kde když se zaregistrujete na www.priceless.com, tak si budete moci vybírat z unikátních zážitků, který Mastercard připravuje pro své klienty. A jsou tam vlastně různé sportovní, kulturní nebo společenské akce, na které se běžným způsobem nemůžete dostat, a vlastně díky tomu, že se vlastně zapojíte do toho programu, tak o nich budete vědět a budete moci vlastně využívat. Je tam 45 zážitků, my dokonce připravujeme na příští rok jako Hellas asi minimálně 8 zážitků, které budou také zajímavé, takže se těšíme, že budeme naším know-how moci přispět vlastně k různým zajímavým aktivitám. A tohle to jsou různé aktivity, které právě Tomáš vymyslel, ať už jsou to sportovní akce třeba s hokejovou Spartou, nebo naopak akce s Národním divadlem, s designérem Rony Pleslem a s dalšími zajímavými osobnostmi. Takže to stojí za to a já si myslím, že prostě, když se podíváte na internet a budete klienty Mastercardu, což věřím, že všichni tady jste, tak budete mít další zážitky. No a já tady opět upozorním na to, že tento pátek končí vlastně bezplatná registrace do ocenění českých podnikatelek a budu moc ráda, když se budeme potkávat. Pepo, já vás poprosím, abyste pozval vlastně naše mimořádné hosty do křesla pro hosta. Velmi rád, Heleno, děkuji. Naše pozvání přijali 4 výjimečné dámy, 4 výjimečné příběhy a 2 dámy znám ze setkání, 2 potkám zde poprvé. Dovolte mi, abych v tuto chvíli sem k sobě pozval dámu, před kterou mám nesmírný respekt. Ono to tak samozřejmě je, když tu mluvíte na mikrofon, máte mluvit, máte nějak držet postoj. Je to opravdu největší kapacita na etiketu v této zemi. Dáma, která, já si troufám říci, kdybych byl scenárista, tak bych napsal film nebo seriál. Ono si o to opravdu říká. Dáma, která emigrovala do Spojených států, aby se zpátky do Čech vrátila. Dáma, která pracovala pro 5 amerických prezidentů v Bílém domě a dnes má nabité kurzy etikety. Mám před ní veliký respekt a velmi si vážím společně s Helenou, že přijala naše pozvání. Paní Eliška Hašková-Kulič. Naším druhým hostem je dáma, kterou také potkávám na našich setkáních. Je to dáma, která miluje šperky, no ale miluje, ona je hlavně navrhuje. Je to dáma, která se vyučila v oboru zlatník, dnes je to špičková výtvarnice, designérka, podnikatelka a ačkoliv dnes poví svůj příběh, tak na mě vždy působí velmi skromně a já ji znám společně s jejím manželem, teďko ji vidím blíže a jelikož jsme se viděli u nich ve firmě a vím, jak vždy s manželem říkali, kolik tvrdé práce a obrovské dřiny stálo za to, aby pak mohla takhle mluvit po tolika letech a vybudovat firmu. Přichází paní Jitka Mlynarčík-Kudláčková. Další dáma, která přijala naše pozvání, zná dokonale média, přes rozhlas, televizi až k novým médiím. V současné době se věnuje hlavně svým aktivitám, je moderátorkou, konzultantkou, autorkou strategií pro sociální sítě a producentka multimediálního obsahu. Ale dnes nám také poví o je takové jedinečné záležitosti, která se jmenuje Elegantní Česko. A já už to všechno nechám na ní, aby nám to prozradila paní Pavlína Kvapilová. Příběh poslední dámy je vášeň k módě a obrovskému úspěchu startupu. Přidala se k firmě, kterou vlastní Kateřina Samková, značku MyPlet, a její sen se jí splnil. A dnes nám poví, jak se opravdu sen stává skutečností. Paní Helena Hrabinová.
Dobrý večer, milé dámy. Dovolím si vám nabídnout vodu, mimochodem z těch nádherných karaf, které možná v prvních řadách vidíte, a my se k ním ještě dneska dostaneme. Předám mikrofony. Heleno, moc se těšíme na talk show. Dobrý večer, vážené a milé dámy. Já bych vám ráda poděkovala za to, že jste přijali pozvání na setkání, kterému jsme dali název Etiketa a prvorepubliková tradice. Já si nesmírně cením každého setkání, každého rozhovoru. Za těch 11 let jsem jich realizovala nepočítaně, ať už těch oficiálních, anebo těch za zavřenými dveřmi zcela neformálních. Potěšilo mě letos v létě, když za mnou přišla jedna dáma a říkala mi, dvě dámy, a říkali mě něco, co mě nesmírně překvapilo. Paní Kohoutová, vy jste nám hrozně před 10 lety pomohla, protože tehdy my jsme začínali a vy jste nám dala váš hlas a my jsme věděli, že to je nějaký závazek, anebo že nám někdo věří a když nám někdo věří, tak můžeme uspět. A mě to překvapilo, protože za prvý bych si nikdy nemyslela, že to, že já dám někomu důvěru, může pro někoho být tak důležité. A také mě to navedlo na myšlenku toho, že ano, my v našem podnikání se snažíme 21 let o něco, ale ocenění českých podnikatelek funguje 11 let. A vlastně i před těmi 11 lety nám musel někdo dát ten hlas a zvednout tu ruku, že nám věří. Nikde nebylo psáno, že se nám to povede. Já jsem jenom všude šla a říkala jsem, takhle to bude a takhle to bude fungovat. A vůbec jsem o tom nepochybovala. A když jsem poslouchala vlastně ty příběhy těch žen, tak jsem si uvědomila, že jsem nikdy takto nepoděkovala a natož veřejně paní Elišce Haškové Kulič, která vlastně byla jednou z prvních, která zvedla ruku a vlastně byla okamžitě jednou z našich patronek, ambasadorek vlastně ocenění českých podnikatelek. A já si toho nesmírně vážím a navíc ona je opravdu ikona, takže paní Kulič, velké poděkování. To si vůbec nezasloužím, to si zasloužíte vy, protože vy si to zasloužíte prostě. Já myslím, že to, co jste vy udělala, těch dveří, co jste vy pro ženy otevřela v této zemi, je neskutečný. A já se klaním před vámi doopravdy za to, co jste udělali. My si tady nebudeme skládat komplimenty, to máme fakt. S docentem Měšťákem, se kterým dělám už letos po 19. talk show za měsíc, tak my si nesmíme říkat nic hezkého, protože v tu chvíli se zaciklíme a říkáme, že to není pravda. Vy žijete vlastně v České republice jak dlouho od svého návratu? Tak já jsem se poprvé vrátila v 91. roce, ale to moje dcera ještě byla malá, totiž ještě studovala, takže nebyla ještě hotová s střední školou, tak jsem nemohla tady zůstat, tak to bylo vždycky na Vánoce, na léto. A pak bylo to až v 98. roce, když už dcera byla na univerzitě, začínala, takže jsem přesunula s těžce nemocným tatínkem, který tady chtěl zemřít. Jak se vám v České republice žije? Mně se žije velice dobře. Díky lidem, jako jsou tady dnes, takže děkuji. A vlastně, když se podíváme na tu etiketu, tak etika, etiketa, možná se v tom často dělá chyba, ano. Tak jestli nás malinko napravíte. To jsem ráda, že jste právě tuto otázku mě dala, protože moje kurzy etikety jsou v tom zvláštní, že jsou doprovázeny, silně doprovázeny taky etikou. Já si totiž myslím, že je etika, teda morální základ, to nejdůležitější a to bylo vidět na té úspěšné první republice. To bylo vidět na tom, jak mě tatínek v cizině k tomuhle ved, jak silně mě k tomu ved. Bylo to s jeho příkladem dáno mým úžasným dědečkem, který byl bankéř a
český podnikatel, český nejmladší bankéř v Rakousku-Uhersku, byl taky akcionář, který měl největší nebo třetinu akcí v Melantrichu v tu dobu, a když nacisté přišli, tak mu nabídli smlouvu, kde on, kdyby ji byl podepsal, by byl dostal obrovskou sumu peněz, tak aby prodal jeho třetinu akcí v Melantrichu. On prostě věděl, že kdyby to udělal, tak české slovo, které mělo 2 miliony čtenářů, se stane nacistickým propagandou orgánem, a odmítnul. A 5. června za ním přišli, nebo 4. června vlastně za ním přišli a 5. ho popravili. To pro mě byl ten opravdu životní příklad, a proto jsem se rozhodla taky jít do státní správy a diplomacie. A nemrzí mě to, ale to, co mě mrzí, je ten morální sestup v té Americe, který je podle mého soudu absolutně otřesný a nevysvětlitelný, a že ta Amerika vždycky byla tím úžasným příkladem světu v morálním chování, a státní služba byla doopravdy službou, a ty lidi, s kterými jsem měla já tu čest tam být, byli lidé, kteří si buď ty peníze vydělali, než do té vlády šli, anebo si je viděli až po tom, co od ní odstoupili. Ale byla tam vždy tlustá čára, dary všechny, které byly potentáti z celého světa, dávali prezidentovi a i nám dary. Všechno bylo uvedené na GSA a všechno bylo prodáno pro charitu. Neexistovalo, že by si někdo z nás nechal nějaký dárek od nějakého potentáta. Si pamatuju, jak když jsem začínala, tak Jackie Kennedy dostala tygří kabát, to nikdy nezapomenu, celou délku až po kotníky. Jo. A od císaře Haile Selassie z Etiopie. A šlo to do aukce, jako absolutně žádný takovej dar. Protože svoboda je vzácná, když doopravdy jste svobodní. Když jste nepřijali nějaký peníze, které prostě nebyly vám určeny, a když jste nepřijali jen tak něco, protože tím si omezujete svobodu. A tohle to bylo, já proto jsem se do vlády vstoupila, proto jsem v ní tolika let působila, a to bohužel za doby Clintonových zmizelo. A to od té doby to jde pomalinku dolů. A mě to strašně teda zanoutilo, to víc než cokoliv jiného, co se mohlo stát. A doufám, že se to nějak ještě zachrání, ale doopravdy je to vážná věc. A vidím, jak pak ta ztráta té důvěry, která je tak klíčová k tomu, aby kterýkoliv obchod fungoval, jo, jde úplně dolů a vytrácí se. A k tomu teď tu etiketu, která je vlastně vyjádření té etiky. Je to způsob, jak můžeme ukázat, že ta etika je zdravá a existuje, tak jako ta firemní kultura, jak se říká, je zdravá a je strašně důležitá, protože může selhat šéf firmy, může selhat zaměstnanec, ale když je silná firemní kultura, tak prostě neselže ta firma. A tak proto je to oblékání a ten výstup a ty pravidla z té první republiky naší, který jsem já získala od mý babičky, protože nemyslete, že já vám něco tady budu říkat, co jsem se naučila od Američanů, protože Američané jsou úžasně vřelí, hodní, citliví a tak dále.
ale o těch přesných pravidel etikety z toho znají hodně málo. A je to ta 2% těch Američanů, s kterými já jsem doopravdy měla možnost se stýkat díky tatínkovi a díky tomu, že on díky jeho českému vychování a babička také, se dostali do kruzích, které prostě jo, takové to chování měly. A to já myslím, že když si, a není to nic elitního, a to je věc, kterou vám chci tady, když nic si nebudete z toho pamatovat, tak tohle to je tak strašně důležité, že to není elitní záležitost. Naopak je to ukázka respektu pro druhé lidi. Když přijde člověk někam a není patřičně správně oblečený, tak prostě kašle na toho hostitele, který si s tím, s tou hostinou, s tou pohoštění dal takovou práci a řekl na pozvánce, že přijdeme tak či onak a my přijdeme jinak. Tak jako kdyby jsme doopravdy mu kašlali do obličeje. Je to neslušné, nezdvořilé a to jsou někdy maličkosti, ale ten problém je, že tady těch 50 nebo 40 něco let tyhle ty věci neexistovaly. A tak není šokující, že se v tom nevyznáme. Ale bohužel peníze a moc zkazily to, že přiznáme, že se k tomu neorientujeme a že se nechceme něco nového naučit. Já jsem měla tu čest pracovat v Bílém domě s úžasným člověkem za doby Nixona, který zemřel minulý rok. A jeho knížku jsem tak propagovala, že nakonec někdo přeložil do češtiny Winners Never Cheat, vítězové nikdy neporvádí. A úžasný člověk, kterýho syn byl ambasador americký v Číně a teď je ambasador v Rusku, nejstarší z 9 dětí s jednou manželkou, úžasná rodina. On pracoval jako pod těma dvouma nejdůležitějšíma lidma v Bílém domě v tu dobu a vždycky, když jsem s něčím nesouhlasila, co jsem mě bylo posláno, abych provedla, tak jsem jeho právě zavolala a řekla jsem mu, hele, já potřebuju tvoji pomoc, musíš mě s tím. Úžasný člověk, vždycky mě přišel vstříc a vždycky jsme to zvládli. A on odešel z Bílého doma těsně před Watergate a asi vím proč. A založil firmu, kterou už si s ní zahrál, jako než tam šel do toho Bílého doma, založil firmu, která se stala největší chemičkou na světě. Obrovská věc. Ten člověk, když šel na univerzitu, tak si musel půjčit boty od strýce, když šel na pohovor, jestli ho vemou v univerzitě, protože byl tak chudý, že jeho maminka prala v dřezu venku, protože neměli příslušenství doma. Jako to je člověk, který neměl nic. A když šel do toho Wharton, kde ho poslali jako dva vynikající podnikatelé, viděli chytrýho kluka ve vesnici a dali mu přístup v Wharton, tak on píše v té druhé knížce, kterou napsal, která mě přišla s krásným jmenováním, takhle tlustá, která je celoživotní jeho zkušenosti, a jmenuje se Barefoot to Billionaire, ta ještě není do českého jazyku přeložena, ale říká tam, když jsem přišel do toho Wharton a rozhlédnul jsem se mezi těma mladejma kolegama, kteří tam byli, a apropo, on se stal prezidentem jeho třídy po prvním roce hned, co tam přišel, takže jo, to taky. Tak jsem viděl, že ty moje kolegové mají trošku méně lesklý ty obleky, než ty moje, a trošku jiné boty a kravaty. A věděl jsem, že mám mnoho, co se naučit. Víte, peníze a moc nám nějak zabrání, aby jsme si všímali toho, co bychom si všímat měli.
A tedy je to těžké a mě vždycky je tak smutno, když vidím velvyslance za velvyslancem, který přijde do Washingtonu a náš velvyslanec a není pozván na ty malé společenské večeře ve vysoké americké společnosti. Proč? Protože neumí držet příbor, nemá vyžehlené kalhoty, nemá čisté boty a ještě ten tvar těch bot není, tak bych by měl. To jsou všechno věci, které tady existovaly za první republiky. Můj tatínek šel přednášet v Americe jako mladý bankéř před válkou. Jo. A byl přijat, měl tam známý, když tam přijel. Jo. Takže já jenom si myslím, že a tuhle ještě jednu, než skončím, ještě jednu citaci, dvě citace vám dám. Jednu od našeho nynějšího ministra kultury, který byl primátor města Olomouc a který mě poslal celý jeho štáb lidí na školení. A když jsem ho potkala na Hradě jednou, tak mě řekl, paní Liško, ty moje lidi mě tak buzerovali, když přišli naspátek, jak dělám všechno špatně, jak jsem hroznej a tak dále. Ale pak jsem byl pozván na velkou večeři do Vídně všech starostů, vyšších starostů regionu. A já jsem se rozhlédl na té večeři a viděl jsem, že oni všechny držejí tu vidličku, tak jak jste vyřekla. Ale já bych si toho nikdy nebyl všimnul, kdyby to nebyl těch mých děvčat. Jo. Protože my si nemůžeme všimnout něco, co neznáme. Jo. A to jsou, to je to, ale to mít tu chuť se to naučit a poznat to já myslím, že je důležité. Mě další, druhý příklad, který ještě to slečna, která vystudovala z vysokou školu ekonomickou, šla do, byla na mém kurzu, šla do Austrálie, aby si zdokonalila angličtinu a myslela, že ten pohovor nevyšel, ale po týdnu mě volala a řekla, paní Eliško, bylo to ohromné, volali mě, že jsem já vyhrála to výběrové řízení a řekli mě, že to bylo, protože jsem uměla držet příbor, že když budu umět toto, že budu umět asi i jiné věci. Takže jo, to jsou dva příběhy, které mě trošku potěšily a tak doufám, že jsem odpověděla na tu otázku. Já myslím, že těch příběhů by bylo mnohem, mnohem víc. Děkuju, určitě si budeme povídat dále. A já možná předám slovo takhle, přeskočím a poprosím paní Pavlínku Kvapilovou. Dobrý den, Pavlínko, my se vidíme. Je to 5 let, co jste odešla z České televize? Je to 5 let. Krásný dobrý večer všem. Dobrý večer. Já tady na vás prozradím, že vy jste vystudovala italistiku na Filozofické fakultě a ekonomii na Fakultě sociálních věd. Máte za sebou stipendia na univerzitách ve Florenci a Bologni. Začínala jste jako politická a ekonomická reportérka na radiožurnálu a byla jste zpravodajkou Českého rozhlasu v Bruselu. Šéfovala jste speciály ČT24, totiž to náš moderátor zapomněl říct, ale já to ráda napravím. Pepo, kde vás mám? Ale to bude hrozně dlouho. To vůbec nevadí. Moderovala jste interaktivní pořad Hyde Park ČT24, bo tam teď vás také známe. Následně jste působila jako ředitelka ČT Nová média. A vlastně také jste mě a nám v rámci ocenění českých podnikatelek kdysi dala vlastně ten první hlas a prosadila jste to, že vlastně velmi dlouhou dobu, než se změnily poměry v ČT, tak jste byli naším mediálním partnerem a vlastně jsme představovali právě příběhy českých žen v televizi a bylo to úžasné, takže Pavlínko, já vám takhle zpětně děkuju. No není vůbec zač, to se podívejme, co se od té doby stalo s ženským podnikáním, ta data jsou jednoznačná, nárůstu
žen podnikatelek oproti nárůstu podnikatelů mužů? Ono to je vlastně velmi zajímavé, protože já, když jsem před 20 lety začínala podnikat, tak jsem všude byla jediná žena. Říkala jsem si, nemohu být jediná aktivní žena v Česku, tak jsem založila nejdřív ten dámský klub, potom 10 let na to Ocení českých podnikatelek a tehdy jsem opravdu motivovala ženy, nebo jsem říkala, ať se nebojí ukázat, co dělají, že to je jako hrozně fajn. A musím říct, že teď je to třeba zajímavé v tom, že po 20 letech říkám, je skvělé ženy, že podnikáme a teď je hrozně důležité být v symbioze a v harmonii s muži, protože jako tým dokážeme mnohem víc, takže já jsem ráda, že vlastně i na našich akcích, nejenom teďko tady v Praze, ale i v rámci regionu, bylo téměř polovina mužů a že je to stejně bavilo jako ty dámy. Takže ono se to tak nějak celkově jakoby posouvá a tím, že jsme vytvořili za těch 20 let tu velkou podnikatelskou platformu, kde polovina opravdu projektu jsou těžké výrobní firmy a jsou tam téměř jenom muži a teď vlastně v rámci podnikatelek samozřejmě tedy výhradně ženy, tak nicméně já mohu porovnávat a myslím si, že u těch lidí, kteří založili svoji firmu, tak je úplně jedno, jestli je žena nebo muž, tam máme stejné starosti, stejné trápení, možná trošku to řešíme jinak. A jediné, co je jiné u těch žen, je, že máme ty děti a máme doma ještě jakoby tu druhou firmu vlastně. Jo. Tak tam bych řekla jenom, pánové, tam vidím takový malý rozdíl, teď to vidím z vlastní zkušenosti, ale je to jako úžasné a mě fascinuje, když najednou na Facebooku Pavlínka Kvapilová Elegantní Česko a každý den vidím nějakou fantastickou myšlenku, obrovskou snahu oživit vlastně nějaké zapomenuté tradice, ukazovat je. A když jsme připravili právě toto setkání, tak jsem chtěla, aby ten večer byl takový pestrý a abychom také ukázali vlastně generace zajímavých žen, které všechny cítí to, že žena by měla být krásná, elegantní a je jedno, jestli třeba podniká a dělá nějaký typicky mužský biznis, protože prostě je krásné se cítit vždycky dobře a vždycky ženou. Tak Pavlínko, jak vás to napadlo, Elegantní Česko? Wow, no, tak to je hodně dlouhá historie. Já jsem přišla velmi vybavená, za chviličku vám ukážu čím vším, protože si myslím, že je to krásné ilustrovat na tady některých knihách a časopisech z dob minulých. Já jsem se vždycky hrozně ráda prohrabovala vším, co souvisí s tou minulostí. Od malička to byla taková moje posedlost, ne vždycky k radosti mého okolí. A pátrala jsem v těch knížkách, prostě ve starých věcech, co jsem našla po půdách, vytahovala jsem to, přemýšlela jsem o tom, kreslila jsem si, dávala jsem z toho dohromady nějaké články, pořád něco. A vlastně, jak jsem byla v těch médiích, tak jsem trochu se oddálila od té módy a životního stylu a dalších témat, které mě tehdy bavily. Ale když jsem potom byla už pryč z České televize, tak vlastně já jsem nechtěla, řeknu to úplně na rovinu, v době té postupující oligarchizace, se kterou my jsme se tam vlastně setkali tváří v tvář v době té krize v České televizi, jako se dál pohybovat někde, kde by to bylo pod křídly některého z těchto velkých podnikatelů. Protože mě v tu chvíli spíš zaujalo něco jiného a to, co se děje jakoby v terénu a to, co média nepopisují. A zaznamenala jsem tam spoustu zajímavých trendů. Jeden z nich byl právě, to teď je velmi silný trend, odchodu lidí z korporací a začátky právě s podnikáním, vlastně ve smyslu nacházení sama sebe a svého vlastního vnitřního já a hledání toho, co je pro vás smysluplné, naplňující a co by vás mohlo vlastně takhle nějak posunout. To bylo velké téma, ať už to bylo dobrovolné ty odchody za tím snem, nebo právě lidi vlastně byli tak trošku jako kdyby vykopáváni a začínalo to skutečně v té generaci třeba 35 až 45 být extrémně silným fenoménem, podle mě. Ovšem i ty příběhy, které by měly hezký podtext, jakože si jdete za tím svým snem, což jsou vždycky takové ty jako pohádky, tak často mají spoustu těžkých momentů a viděla jsem, že pro ty lidi je to hrozně těžký vlastně projít tím přerodem. To je strašně těžká transformace uprostřed života. A většinou se spoléhají na své nejbližší okolí, ale když to dělají, tak oni zjistí, že jak já tomu říkám někdy dodavatelsko-odběratelské vztahy v té domácnosti, ono se to najednou jako změní. A ten člověk se potřebuje hodně věnovat sám sobě a najednou vlastně se mu rozpadne prakticky všechno. Jakoby, jo. Tak musí to celý úplně vybudovat od začátku. A takových příběhů jsem viděla víc, takže jsem začala vlastně jako shromažďovat lidi, kteří procházeli něčím podobným. A to byl můj první projekt, který jsme i crowdfundovali a získali tím pádem podporu veřejnosti na to, a to se jmenovalo Nové začátky. Tam jsem vlastně se snažila
ukázat různé i známé lidi v jiné podobě s jejich skrytými možná vášněmi nebo podobně, aby ti lidé se nebáli vlastně teda jít tou cestou, objevovat sami sebe, ale aby zároveň jsme vytvořili komunitu, která by si mohla takhle ty věci nazdílet a pomáhat. Takže to byla taková jakoby věc první po tom odchodu. Věnovala jsem se zároveň samozřejmě těm konzultacím a tréninkům a všemu možnému dalšímu, protože já jsem byla takový renesanční typ vždycky, to mě baví. Ale postupně pořád jsem, jako kdyby já, co se týče toho mého srdečního zájmu, se vracela k tomu, co jsem v tom dětství takhle milovala. A tady nemám tu knihu sebou, to byla jedna z mých velmi oblíbených, to už teda nebo dětství, ale trošičku později. Nicméně taková, která je, myslím, jedna z těch ikonických o době první republiky, je od paní doktorky Evy Uchalové a věnuje se módě, teda prvorepublikové. A měla jsem spoustu samozřejmě dalších materiálů a tak dál. A začala jsem přemýšlet o tom, jak vlastně to uchopit a chtěla jsem dělat takový malý videoblog. Jenomže jak jsem byla zvyklá dělat ty speciály ČT24 pro celou zemi, že jo, se vší zodpovědností, tak jsem se do toho pustila s touhle profesionální deformací, takže se z toho stalo elegantní Česko. Měla jsem takový mini týmeček spolupracovníků, stejných nadšenců a ta první idea byla, že já si prostě udělám pár videí a že tam budu otvírat ta témata pro lidi, kteří mají jakoby podobnou vášeň v té minulosti, ale já jsem právě zároveň představovala v té televizi takového toho punkera, který tam prokopával ty nové věci, takže mě vždycky bavilo hodně spojovat tu minulost s tou současností. A já jsem nechtěla, aby to bylo jako na vlně úplně vintage, takových aktivit je spousta, to jsem jako nebyla moje motivace. Já jsem chtěla, abychom se vlastně podívali na to, co jsme zbytečně ztratili a co bychom v té současnosti měli opečovávat, protože často si myslíme, že jsme hrozně jako na vrcholu pokroku, ale když se pak podíváte do té hlouby té minulosti, tak zjistíte, že to je úplně v obráceně. A že to je hrozná škoda. Paní Eliška to tady zmiňovala, ty důvody jsou samozřejmě zřejmé, protože když se podíváme na mraky těch příběhů, které jsem pak sbírala s kolegy a vidíte tam to přetržení šílené tou dobou komunismu, toho nádherného zepětí a toho, co za té první republiky začalo jakoby dýchat, tak je to opravdu, jako to jsou úplně jako srdceboli. Příklad Salon Rosenbaum, ale to je prostě jeden vedle druhého. A vlastně my jsme tehdy odstartovali další crowdfundingový projekt a na něj byl jako super ohlas. Já tam jedu ve videu na Vinohradské třídě, mám takové strašně krásné šaty, autentické, původní ze 30. let a vysvětluju tuhle ideu, že chceme vlastně na to navazovat i v těch současných moderních variantách a vlastně udělat takovou platformu, komunitu, aby lidi o tom přemýšleli, povídali se o tom. To byl ten cíl jakoby v té době. No a najednou se to začalo hrozně jako rozbalovat a my jsme tam udělali takových pár odměn, jak je vždycky v tom crowdfundingu a jeden z nich byl workshop Tajemství pokládané vlny. A to je vlastně, že jo, taková ta hezká vlna, kadeřníci neradi dělají, tehdy ve 30. letech to byla velká móda. No a byla taková legrace, co jsme udělali. A vůbec jsem netušila v té době, že z toho se odvine celá jakoby vzdělávací linka těch workshopů a přednášek, které dneska děláme a jich třeba 70-80 za rok, protože já jsem zjistila skrz tady to další téma, třetí téma, čtvrtý téma, pátý téma, šlo to víc pak do právě těch osobních věcí. Zjistila jsem, že s tím, co jsem říkala na začátku, souvisí, že dneska lidi se hrozně často hledají a znovu potřebují někoho vedle sebe, kdo by jim trošku jako pomohl v tom. A prostě vlastně jsme navázali na to, co představoval prezident Masaryk ve své době. A to byl ten jeho vzor, toho antického Kalokagatia, vlastně jakoby, že jo, to souznění těla a mysli, ducha, to on perfektně reprezentoval. Jo? A vlastně dám příklad jednoho krásného citátu z časopisu Pestrý týden, což byl takový bulvárek prvorepublikový. V roce 31 tam je na titulce nádherná fotka Masaryka. Je mu tam 81 let, je tam do půl těla nahý a vypadá naprosto jako fantasticky. Ale nejlepší je, co tam říká ta redakce. Jo? Ta redakce tam píše, v čem tkví tajemství duševní a fyzické svěžesti pana prezidenta, že se zdravě stravuje, jezdí na koni, že jo, prostě zdravě jí, cvičí pořád, čte, vzdělává se a perfektně prostě se stará o to, aby dostal četným závazkům reprezentačním a tak dál. To znamená, on třeba jako vysílal hrozně silný signál tehdy do té společnosti skrz ta tehdejší média. Jo. A my jsme vlastně v tom začátku toho projektu se snažili vysvětlit, že ta první republika pro nás je dobrý odrazový můstek, protože tam máte hrozně moc paralel s tím, co se dělo u nás po roce 89, docela jako logicky. A tehdy vlastně taky, to byl takový jako nový stát, nová identita, tvořil se ten právní systém, najednou boom té ekonomiky, najednou se lidé nově hledali tu svoji identitu, s tím souvisely ty vzory ve Francii, v Anglii, s tím souviselo právě, jak se oblékají. Ale to je právě to, čemu já říkám ukotvení, že to máte takhle hluboko jako položené, že víte, kam patříte, od toho to musí jako začít. Jo. A proto dneska je skvělý, když ty lidi se znova hledají, že si najdou tenhle jakoby bod, to centrum svoje. A z toho vychází pak všechno, protože pak vám to celý začne dávat smysl. Jsem v souladu s tím, co chci dělat, naučím se věci, které k tomu potřebuju, proto si myslím, že začala fungovat i ta naše vzdělávací linka, která je hodně skrz takový jako životní situace. A vlastně
potom jsem spokojený, v ideálním případě pořád na sobě makám, mám kolem sebe lidi, to je taky dobrý udělat takovou trošku jako průvan, to pročistí hodně energie, mám kolem sebe najednou lidi, kteří jsou se mnou v souznění, skrz tu bolest teda, kterou to předtím stálo, a chodím do určitých prostředí, které jsou s tím v souladu a potažmo s tím, jak říkala paní Eliška, je úplně jasný, že se mám nějak oblíkat a ono to všechno najednou do sebe začne jako vlastně zapadat. Jo? Takže já si myslím, že je důležité to vnímat v tomhle slova smyslu a celý ten projekt Elegantní Česko právě jsme tehdy se snažili na začátku vysvětlit a věděli jsme, že to nejde v jedné větě, tak jako já vám to dneska neřeknu v jedné větě, že vlastně to musí být proces. Že my začneme skrz tu módu, která je vizuální a která pro dnešního člověka je velmi srozumitelná. Když já jsem tam jela v tom videu, tak oni se mě začali ptát, co to jako děláte, co to jako zase za blbost vymýšlíš a prostě takhle. Ale co se stalo? Dneska jedna z nejcennějších komodit je pozornost právě. Oni se začali ptát a já jsem mohla odpovídat. A tak jsem odpovídala a do dneška odpovídám. A to je super, protože dneska už vlastně ten projekt se hrozně rozvinul do všech možných různých stran. Kromě toho vzdělávání, workshopů, přednášek a podobně, tak my jsme i udělali kolekci kostým Nejlepší přítel ženy, kde třeba se věnujeme krizi krejčoviny, která tehdy právě jako byla na vzestupu. To, jako my jsme byli ve velmi silné pozici tady u nás. Dělali jsme další aktivity, jako třeba projekt Československý šarm, což je letos ke stému výročí kalendář, kde vlastně srovnáváme postavení žen za Masaryka a dnes ve 12 různých profesích. A tam jsou vlastně 12 žen, tady jsou ty současné a těm dalším se věnujeme pak na webu. A ty jsou vlastně jako, tady je třeba na začátku Magda Vašáriová s Františkou Plamínkovou určitě. A ta idea je, že vlastně za první republiky bylo mnoho velmi silných, úžasných žen, o kterých se dneska nic moc neví. Třeba Františka Plamínková, která se spolu zasloužila o volební právo žen a potom napsala dost škaredý dopis Hitlerovi a taky to škaredě odnesla v Kobylisích na Střelnici. Mě z těch příběhů hrozně mrazí ještě do teďka. Je tam Eliška Janková samozřejmě, je tam Toajen, je tam Milena Jesenská, neuvěřitelná osoba, je tam Vlasta Kalalová Diloty, kterou možná nikdo nezná, to je lékařka, která vybudovala československou nemocnici v Bagdádu díky penězům, co jí půjčil Masaryk. Je tam Anděla Kozáková, což byla vůbec první československá doktorka práv a co se taky neví, vůbec první notářka v Evropě. Tam byly prostě fascinující příběhy žen, které si myslím, že se jako málo traktují v tom veřejném prostoru. Takže my se snažíme skrz toho vlastně se k ním vrátit a vždycky to spojit se současnou ženou ve stejné profesi a s tou zase jakoby řešit ty podobnosti nebo rozdíly. No a teď, co jsme udělali ke stému výročí naposledy, že jsme se vlastně vrhli i do světa dětí, protože čím dál víc, my jsme to teda měli už na začátku, tu první školičku v těch odměnách taky, ale čím dál víc jsme cítili to téma, paní Eliška taky dělá v určité svojí podobě a taky si můžeme podělit ty zkušenosti, ale vlastně najednou já jsem ucítila letos, jak strašně rezonují ty děti. A vlastně my jsme teda měli tu základní školičku etikety, ale skrz projekt další, který mimo jiné podpořil pak i Leoš Mareš a tak dál, tak jsme vlastně teď nazbírali na jaře peníze na to, že teď na podzim budeme jezdit, a jmenuje se to Výjezdní akademie etikety pro naše ctěné potomstvo. A vlastně my se snažíme tu etiketu, úplně přesně bych 10krát potrhla, co tady zaznělo, jakože to ne, my se s tím taky setkáváme, že lidi říkají, to je něco, co je jako poš, co je prostě jako noble a proto je to vlastně něco vzdáleného. A my říkáme, ne, to jsou běžný pravidla denního provozu. A když je známe, tak se nám všem líp funguje. A když se na sebe hezky tváříme, mimochodem to souvisí s tím tématem žen a mužů, děláme si navzájem hezký gesta a podobně, to není nic proti emancipaci. Já jako emancipovaná holka, která klidně řeknu, že jsem feministka, i když to slovo v Česku nefunguje, protože nikdo neví, co to je. Ale vlastně jako já nemám problém s tím, aby mi muž podržel dveře nebo sundal kabát. Naopak, já budu za to šťastná vždycky. Jo. A tady si myslím, že se tohle musí vyrovnat, že ty věci nejsou v rozporu, že my nemusíme chodit jako chlapi a to tím, že nám velmi silně říkáme, že i v té práci můžete vypadat velmi elegantně, krásně a udržet si tu svoji ženskost. A vlastně tím se to srovnává, protože ten muž se víc cítí v té své roli. Takže dámy, vidím, že takže jsem si vás dobře pozvala. Já jako můžu jenom poslední věc, jenom, já to jenom dořeknu teďka. Já se moc omlouvám. Já chci dokončit myšlenku s těmi dětmi, protože vlastně my jsme tam chtěli jenom to otevřít ještě trošku modernější jakoby podobě v tom, že jsme tam otevřeli třeba téma mobilní a online etiketa, nebo zafiflenu, nebo dámičku, co je pro malé holčičky, co se u těch YouTube videí jako malujou a přehánějí to a tak dál. A nebo i do souznění těch rodin skrz třeba jako štětec místo tabletu a takovéhle věci. Takže my se vlastně snažíme k tomu přistoupit ještě jako víc ze široka a formujeme teďka, nebo i se snažíme dát dohromady právě tyhle nové moduly, které vlastně nějakým způsobem naťukávají ty nejsoučasnější témata. To jsem jenom chtěla říct, se omlouvám. Ne, je to obrovské téma. Myslím si, že bychom si mohli tady opravdu povídat
jako mnohem delší dobu. A já vlastně se teď obrátím na další dámu. Paní Jitka Mlynarčík-Kudláčková je spoluzakladatelka a kreativní ředitelka společnosti Jitka Mlynarčík-Kudláčková. Zase jsem to popletla. Jitko, prosím, oprav mě. Já se vždycky snažím a čím déle se snažím, tím více vám dávám kreativních názvů. Moje firma se jmenuje JK, nebo naše firma se jmenuje JK Jitka Kudláčková a jmenuje se tak proto, protože když jsem v roce 89 přišla na úřad a říkala jsem, že bych chtěla ten živnostenský list, tak ta paní mi říká, a jak se bude ta vaše firma jmenovat? A já, to nevím. Tak ona, tak si to vymyslete. Tak jsem tam takhle chvíli stála, ona říká, a jak se jmenujete? A já říkám, Jitka Kudláčková, no tak vidíte. A napsala to tam. A od té doby jsme to vlastně nezměnili, protože tak fungujeme a prostě to tak je. Jirka Jitka Kudláčková. Tady Pavlínka řekla jednu zajímavou větu, to mě zní krize kostýmku. Krize krejčoviny. Existuje nebo vnímáš krizi výroby šperků v Česku, anebo vůbec? Záleží, z jakého úhlu pohledu se dívám. Když se dívám v naší firmě, tak ne. Kdybych se dívala celkově a globálně, tak ano. Co tě vlastně na začátku toho podnikání nejvíc jakoby motivovalo, nebo kde byl ten největší vlastně inspirace. Inspirace, přesně. Aha, tak já jsem vlastně díky takovým shodám okolností, kde jsem snědla nějaký prášek na bolení krku a vyskočila mi lupenka po celém těle a na Karlově náměstí mě léčili s velkou péčí, ale mazali mi nějakým něčím, co od hlavy a špatě, co vonilo jak motorový olej a já jsem pochopila, že to není moje cesta. Tak jsem požádala o reverse a díky manželovi, s kterým jsme se znali měsíc. Já jsem vždycky dojetá z toho příběhu vlastního, tak jsem mu říkala, já prostě tě musím do exotiky. A on, tak jako jo, a přišel s takovým výstřižkem a tam bylo napsáno, hledáme zlatníka do Venezuele, tak já jsem tam zavolala, dostala jsem letenku a já jsem jako vůbec, jako byly dvě letenky, jo, a on nikdo nechtěl, jako poslední chvíli ten člověk, který měl jet, tak řekl, že dostane choleru a že nikam nejede. A já jsem se jenom podívala do Atlasu, takhle a jako bylo to daleko, ropa, moře jsem tam viděla, jedu. No a jako i když ten Caracas teda není u moře, je 50 km od moře, tak mě ta lupenka během 14 dnů vlastně zmizela. A tam jsem najednou viděla opravdu, co to ten šperk je, co jsou přírodní kameny a co jsou ty ženy, které dostanou od toho muže poděkování. Mě to dojímá prostě vztah muže a ženy. Já jsem emotivní, takže jsem umělec, můžu si to dovolit. Jako je fakt, že bez té emoce jako některé věci prostě nejsou, takže já pláču na veřejnosti, nestydím se za to, trvalo mi to strašně dlouho, než jsem to jako dala, protože vždycky jsem to jako se snažila maskovat. Takže mě do dneška dojímá příběh mezi mužem a ženou. A tam jsem skutečně viděla, když ten muž přijde a s tou láskou, s tou péčí a s tím časem, který si na to dal, ty ženě vybere šperk, který je krásný, hodnotný a zrcadlí tu hodnotu té ženy a předá jí to. A ona s tou hrdostí na toho muže ten šperk nosí. A to byla jedna z obrovských inspirací a motivací pro mě, kterou jsem si říkala, to já musím tady u nás zavíst prostě. Zaprvé ten design, tu pravost, tu krásu, která ta žena nosí, ale s tím, že to není nic, jako, že to je naopak velmi intimní záležitost a velmi hluboká záležitost, která jde do nitra toho člověka. A pak další věc byla to, že já jsem jako hrdá na svoji zemi, ale já jsem strašně nedávala, když jsem právě viděla ty fotografie těch lidí, kteří nás prezentují. A já jsem opravdu jako, mě to bolelo, mě to fyzicky bolelo prostě. Já jsem si říkala, musím jako dělat šperky, aby ta žena, když přijde někam do společnosti, jde něco prezentovat, tak aby prostě bylo vidět, jo, tak tohle,
tohle je někdo, aby ty pozorovatelé prostě to zavnímali, protože ten šperk o vás řekne všechno. Nebojte se, já se nedívám, přečtu všechno, ale prostě já si dávám na některé věci pozor, protože prostě to je taky ta etika, jak se člověk má k tomu chovat. Ale to byla moje největší jako motivace a asi tak loni nebo předloni jsem si říkala, že to pouštím a že to odevzdávám a že prostě kdo ke mně má přijít, tak ke mně přijde. A od té doby je mi jako lehčeji a prostě už mě to nebolí. To je taky fajn. Ale samozřejmě, že tu změnu bych si pořád jako přála, aby když někam přijde ta česká delegace, aby to bylo jako něco. No, tak snad se mi to někdy jako splní. Tak já myslím, že máme možnost pracovat zdola, protože můžeme mluvit s lidmi, kterým to není jedno. To jsou ti, kteří tady jsou a který kolem vás všech a doufám i nás právě se pohybují. Můžu, já jsem jenom chtěla Jitku hrozně podpořit. Já jsem brečela i na poradách managementu ČT, když jsem byla na poradě vedení občas a řekla jsem si, že to je projev síly a ne slabosti. A myslím si, že byl. Za mnou tuhle někdo přišel, nějaký můj za mnou přišel a říkám si, to je hrozně silná, proč? Vy se rozpláčete na veřejnosti, říká to jinak neumím, tak to mám dělat. Jitko, ty tvoříš vlastně každý rok nějakou novou kolekci, je to tak? Je to jedna, dvě, tři, kolik kolekcí, jak to plánuješ? Je to vymyšleno nebo to je intuitivní záležitost? První kolekce byla Viva Vision Small Planet One a to jsem měla vymyšlený, promyšlený, to byl ženský pohled do vesmíru a byla to podsta všem vizionářům, jako o kterých jsem četla. Prostě ty životopisy od Krista, prostě přes Komenskýho, Seneca, já nevím, všechny prostě. A mě to vždycky jako opravdu, mě to jako se něco ve mně dělo, když jsem právě, když někdo dokázal říct ne tomu zlu. A vlastně mi dlouho jakoby trvalo to vůbec zpracovat, jo. A ta kolekce, jakoby tam do tý jsem to pustila, a měla jsem se toho trošku obavu, protože vlastně je jiná, je nadčasová, je jiná, ale právě ona je pro ty ženy, které přináší ty nové myšlenky do společnosti. A mě moc potěšilo, že právě ty muži, kteří chodili, tak jako ona, když jsem řekla ten příběh té kolekce, tak ona se vlastně velice rychle vyprodala. Takže dneska už máme dvojku a za těch 10 let vzniklo, máme asi 20 nebo 22 kolekcí, která každý má svůj příběh a vlastně z těch posledních jako mám velkou radost, protože ta jedna, ta dokonce je, že podporuje motýly a dokázala vrátit na louku ty živý motýly a to mi právě, já prostě asi bych nedokázala jenom jako něco dělat, abych vydělala, já potřebuju prostě tam mít jako něco, co ještě je, co má nějaký přesah a třeba tady u té kolekce to fakt jako považuji za zázrak. A vlastně já jsem měla jsem možnost číst Bibli a tam je napsáno, že jako máme zůstat na místě, kde jsme a z toho místa všechno dělat. Já jsem to jako nechápala. A tady na té kolekci jsem pochopila, že já jsem stála na tom svém místě a tam někde prostě se ty motýly jako na tu louku vrátily a přišlo mi to jako takovej ten osobní zázrak. Takže já vás zvu k nám ve čtvrtek a tam vám ráda všechny kolekce ukážu a provedeme vás tím. My jsme posílali pozvánku vlastně na setkání, osobní setkání, takové komorní, právě s Jitkou Kudláčkovou a s jím mužem Dušanem Mlynarčíkem, které bude právě ve čtvrtek v jejich showroomu v dílně v budově Filadelfie. A právě, byť už jsme ty pozvánky posílali, tak dneska ráno jsem měla silný jako impuls, že vlastně to připomenu, protože až tady uslyšíte ten příběh, tak vás to bude motivovat se vlastně podívat na to, jak vypadá kolekce, motýly, voda a tak dále. Jaká je nejnovější kolekce? Jo, nejnovější kolekce je, ta se jmenuje, než jsme jí dali anglický název, teď se ho nevzpomenu, a česky je to odvážná a krásná. A ne, zůstali jsme u té češtiny a vlastně ona, ta odvaha, jako, a říkali jsme si jako s tou mojí kolegyní, tak jako
když jako s odvahou, ta odvaha je k tomu životu potřeba. Jako bez odvahy nejde nic, jako ten strach vás tahne prostě. Já mám takový zážitek, já jsem se teď vrátila z lodi, já jako ráda jezdím na moři a jednu noc jsme jako jeli, měli jsme noční přejezd a teď byly 4metrový vlny a foukal strašný vítr. A já jsem jako ležela v té kajutě a teď to prostě to musíte prožít, jako, abyste vy, to nebudu popisat. A teď jsem jako, ta mysl mi říká, tak hele, tak buď budeš mít strach a fakt se z toho anebo si to užiješ. On říká, já si to musím užít. A bylo to, jak kdybych jela jako vesmírnou lodí, jsem si to jako... A opravdu, jako já jsem z toho měla ne euforický zážitek, ale jako to byl zážitek nádherný, jo. A tam si říká, jo, tak to je rozdíl tím, jestli... Ale jako rozhodnout se, to už si myslím, že už jsem jako ušla nějaký kus cesty, ale to se jako nechválím. Takže poslední kolekce je odvážná a krásná. Ty šperky jsou větší, protože já jsem vždycky chtěla dělat velké šperky a tady se musím jako trošku umírňovat, takže tam máme i jako kolekce klasik a denní kolekci, ale ta odvážná a krásná, to jsou velké šperky a zase jsou to teda originály, jako musíte to vidět, nebudu to popisovat a zase mám rado, že opravdu ty muži přišli a říkali, tohle, to se mi líbí, jo? Že opravdu jako oni tu svoji ženu znají, umějí ji ocenit, ale co víc, že už přišly i ženy a vybrali si jako z této kolekce a z toho už mám jako velkou radost. Ty se díváš na mě, to mi vybral Dušan, víš, jak se jmenuje tahle kolekce? Ty máš soupravu z kolekce Primavera, Jaro. Tak Jaro, prostě každý den, byť je podzim, to vůbec nevadí. Já ještě jenom řeknu, že to není všechno jako můj úspěch, protože vlastně Primaveru to navrh kolega. Já mám ráda, když jsme tým a každý z nás může jakoby ze sebe dostat ten dar, ten talent. A pak právě mně přijde, že jako ono je zatím spousta dřiny, ale já když jako... Když jako to tak nějak vemu, tak ono je to vlastně jako krásný tvořit, protože to máme jako ten dar od Pána Boha, že ta naše myšlenka, jako my dokážeme zhmotnit a prostě ještě nás to pořád baví, tak to děláme. Já požádám o předání mikrofonu. Paní Helena Harabinová, my se známe už řadu let. Potkáváme se vždy na nějaké podnikatelské platformě a mě vlastně paní Helena vždycky fascinovala svojí kreativitou, nadšením přístupem, taky tím, že všechno, co dělá, dotáhne ze snu do realizace a že se nebojí prostě začít s novými věcmi vlastně kdykoliv. Letos jsme si začali povídat o úplně novém nápadu, který mně je velmi blízký, protože já jsem to, že je globální oteplování, já jsem hrozně ráda. Já miluju teplo. A já vlastně bych mohla žít na Kypru neustále nebo kdekoliv, kde prostě bude teplo. Takže já celý život mám velkou sbírku všech různých pašmín, šálek a tak dále. Nicméně, když jsem se seznámila s koncepcí MyPlaid, tak mě to samozřejmě velmi oslovilo. Je to úplný startup. Je to úplný startup, který ale už teďko boří vlastně veškerá očekávání. Já vím, že vy také teďko ve čtvrtek otevíráte svůj první velký exkluzivní butik, nicméně máte problém, nemáte zboží, že jo? Helenko, povězte, co vy a prvorepubliková tradice a jak jste se dostala k MyPlaidu? Tak, dobrý večer ode mě, nebo podvečer. Helenko, vy mě nepřestanete někdy fascinovat tím, já musím taky to pochválit, protože opravdu teď, jak jsem to tady poslouchala, jak dokážete lidi složit k sobě, že opravdu jakoby neskutečný. Paní Kvapilovou, já elegantní Česko sleduju půl roku a říkám, musím tý dámě zavolat, teď jako plévy, to je prostě elegantní Česko. My máme, vlastně naše moto je na křídlech motýlů.
na křídlech volnosti a elegance, takže ono to všechno nádherně k sobě zapadá. Paní Elišku Kuličáškovou jsem samozřejmě moc ráda, že můžu být v jedné talk show s vámi. Já jsem se ke státní správě dostala nejblíže, když jsem se svým ex-manželem vycestovala ještě v roce 85 do Londýna. On tam byl na afilaci a já jsem samozřejmě jako manželka nesměla pracovat, ale to bych nebyla já, takže jsem si do půl roku zařídila, že jsem pracovala teda na ambasádě na vízovém a konzulárním oddělení. A musím říct, že taky jsem se styděla, když nám přijeli ty delegace. Takže jinak, jak jsem se k tomu dostala, tak jak už jsem psala vlastně ve svém příběhu, já jsem vystudovala textilní školu a na textilní školu jsem šla z toho důvodu, že jsem chtěla dělat módu, protože mě od malinka fascinovala. Nejblíže vlastně jsem se po škole k té módě dostala, že jsem pracovala jako moje první zaměstnání, než jsem odjela do té Anglie, jako hlavní kontrolor oděvu Středočeský kraj. Takže to nebylo tak úplně jako by s tou módou, ale tak přece jenom ty oděvy okolo mě šly. A pak jsem skoro 20 let se věnovala průzkumu trhu, médiím, reklamě. Takže úplně jako by něco jiného a v podstatě teprve v 50 letech jsem také odešla z té korporace a řekla jsem si, že už jako jsem postavila dost těch firem pro někoho jiného a že teda bych měla začít dělat něco sama pro sebe. To bylo před 8 lety a začala jsem se věnovat také šperkům a trochu investicím. No a v posledních 3 letech za mnou chodila moje kamarádka, která, tohle je sice startup jakoby firmy, ale ten nápad vlastně udělat plét vzniknul už před 3 lety. Měla ho teda moje známá Kateřina Samková. Dneska vlastně jsme tu firmu založili společně na začátku tohoto roku, ale ona prostě už jako mladá milovala plédy. Když řeknete plét před pánem, tak si představí takový skotský tartan. Takže představí si skotsku, nějakou deku a hozenou přes sebe. Ono to trošku také v té Wikipedii takhle je. Já jsem se zrovna dneska dívala, co tam o tom píšou. Ale pro ženu je to něco právě mezi šátkem, pašmínou, nějaký přehoz přes sebe a tak dále. Já si myslím, že jí se za ty 3 roky, kdy ona to vlastně s kolegou, který je zase výborný na technologii střihu, oni to povýšili opravdu do něčeho jakoby víc, protože ten plét tím, že získal ten tvar toho motýla, fantasticky sedí. Já si myslím, že opravdu objevili něco, a co nemá obdoby nejenom tady na tom trhu, ale jak já ráda říkám na evropském i světovém. A protože jsem dělala průzkum trhu, tak já jsem si ho udělala a opravdu jsem nic takového nenašla. Dneska vlastně máme nějakých 30 střihů, 10 různých úchytů, děláme to z různých materiálů. Bohužel musím říct, jako taky hrdý Čech, že jsme nesehnali teda materiál v Čechách, protože všechny textilky prostě zanikly, zbyly nám tady tkalcovny, přádelny, nic jiného. Takže my používáme materiál italský, protože prostě ty jsou v tom nejlepší, tak to je. Ale všechno ostatní je český nápad, české zpracování, ruční zpracování, zatím ještě pořád se snažíme, děláme minimalistické kolekce, takže děláme 1 až 5 kusů od plédu, což je trochu náročné. Ale snažíme se v podstatě opravdu, aby to byly ty originály. Ale o co se hlavně snažíme, a to mě hrozně těší, a to jsem vlastně celý život chtěla dělat, aby ta žena byla krásná vždy. A ten plét je výborný prostředek k tomu v tom, že je praktický, ale přitom jste v něm vždycky dáma. Takže i když si dneska vezmete ty supermoderní tenisky, a vezmete si takový ty kalhoty, který vypadá jako tepláky tady s těma pruhama, ale přehodíte si ten plét, tak jste pořád za tu ženu a za tu dámu. A to já bych chtěla, aby jsme tomu Česku přinášeli. Já možná bych neměla dávat otázky. Můžete, nebo určitě máte otázky, máte možnost se zeptat těchto skvělých dám na to, co vás zajímá. A nebo naopak přispět do diskuze třeba. Tak. I pánové.
Česku si vždycky všichni něco myslí, ale jenom když se někdo zeptá, tak to nechtějí říct. Já když moderuju, tak tam chodím za těma lidma, dám jim mikrofon před pusu a vždycky promluví, Helenko. Představte si to, já jako si to vždycky dělám srandu. Ale jestli můžu teda, než si někdo odváží. Já jsem tady přinesla ty knížky, tak jenom bych chtěla říct. Na to jsem se chtěla zeptat. Že právě spoustu věcí, které jako dneska objevujeme, tak právě, jak jsem tady říkala, už byly dávno objeveny. Mě vždycky je fascinují takový ty buzzwordy v biznesu, třeba customer-centric approach. Jo. Já si myslím, že to je náš zákazník, náš pán, třeba Baťa, nebo tak. A vlastně jako najdete to všude. A právě když jdete do těch knih, tak jsou úplně úžasný. A jedna z našich milovaných, a to doporučuji, pokud byste ji třeba náhodou našli někde na půdě, u vašich příbuzných nebo tak. To je Společenský rádce pro všechny životní situace z roku 1932, kde je do nejmenšího detailu popsáno, jak máte vyřešit jakoukoliv životní situaci, od toho, jak se oblékáte, v kterou denní dobu, jak máte vyčistit jakou skvrnu, jak máte oslovit baronku, jak máte slečnu pozvat na rande, jak máte udělat souboj, co musíte všechno znát za latinské obraty, nebo je tam 375 obratů z gastronomie, u kterých bych si vsadila, že možná, kdybychom dali dohromady, tak budeme vědět všichni dohromady, tak 5 a podobně. Jsou to vlastně věci, které tehdy byly považovány za takové obecné vzdělání a které dnes dost často vyprchaly. Ta pravidla jsou mnohem přísnější, než máme dneska, ale je to hrozně vtipný i zároveň s tím, že je to jako úžasně promyšlený. Takže pokud se k tomu dostanete, já bych vám mohla citovat spoustu, třeba kapitolu styky. Jo? Styky, jak se máte chovat hezky za každé situace i k někomu, o kom si myslíte, že v tu chvíli není vůbec důležitý, protože se vám to vždycky v životě může vrátit, že se ty role obrátí. A podobně a podobně. Společenské ABC, to je jako další na téhle notě, tam jsou i cvičení třeba, co byste si měli dělat potom vždycky doma, když studujete tu kapitolku, to byly takzvané domácí kurzy. A můj oblíbený jeden z časopisů, který se jmenuje Úspěch, magazín snaživých. Jo? Tak co se jako radilo biznismenům, nebo o čem tady s podtitulkem Zdraví, moc a blahobyt, tak jako co se řešilo, tak vám tady dám příklad třeba. Mně se hrozně líbilo, když jsem vlastně já přecházela z té veřejné televize do toho biznisu. Já jsem jako, my jsme s kamarády hodně řešili tehdy, jak to jako udělat, jestli neziskovka, nebo tehdy začal existovat zapsaný ústav, něco jako takový hybrid mezi ziskem, neziskem. Moji kamarádi z těch nejlepších právnických kanceláří advokátních v Praze mi říkali, co to je, to nikdo nezná. A tak dále. Tak dále. Tak já jsem si říkala, budeme to dělat normálně. Já jsem vlastně jakoby na živnostenském principu do dneška. A považuji vlastně ten vztah jakoby založený na tom, že někdo vidí v něčem nějakou hodnotu a dá za to ty peníze jako něco, co svým způsobem je zdravé, protože to vypovídá o tom, jestli teda to nějak se může posouvat nebo ne. Což byla i pro nás vlastně potom jako překvapující zpráva, že pro ty lidi tu hodnotu má a vlastně nám to umožňuje ten projekt takhle posouvat na téhle bázi dál. A mě hrozně tehdy pomohlo, protože když pracujete v té veřejné televizi, tak řešíte budžety, vyjednáváte, děláte diplomaci, že jo, ale vlastně jako neřešíte ten přímý vztah toho, jako jestli ta vaše práce fakt má tu hodnotu jako XY korun a tak. A to je docela těžká změna, když se přechází jako takhle do toho biznesu. A já tady chci třeba jenom říct, to se mi hrozně líbilo a hrozně mi to tehdy pomohlo. Můj kamarád, který mimochodem se ukázal, on mi půjčil tohle před časem. My jsme to vůbec nikdy nevěděli, on stříhal tehdy s Norou Friedrichovou 168, strašně šikovný kluk. Pak se zjistil, že jeho předek, pan komerční rada z Kuherský, je právě ten na přebalu jako tady toho časopisu. To byl tehdy takzvaný nábytkářský Baťa, protože vyráběli nábytek v Hradci Králové. A takže vlastně skrz něj se mi dostala ta knížka. A přinesla mi hrozně důležitou informaci právě pro tu proměnu. A je to takový malý článeček, který se jmenuje Co je úspěch. A vlastně vypráví o tom, že tehdy v USA udělali soutěž, ve které chtěli odměnit toho, kdo nejlépe pojmenuje, co je to úspěch. Přihlásili se tisíce lidí, je tady složitý systém jako popsaný, jak to vybírali, kdo vyhrál. A vyhrál jistý pan Edward Young z Clevelandu, z Ohio. A to touto odpovědí, já si s dovolením tady vám zacituju. Život je kruhem služeb. Kdo slouží nejlépe, dosahuje úspěchu, nechť jde o nízkou práci nebo vysoké snažení. Úspěch neznamená věhlas, který může časem zajíti, ani bohatství, jež může zmizeti, ač je často za toto považován. Úspěch je spíše neocenitelné bohatství srdce, mysli a ducha, když podaří se dosíci vysokých ideálů, přemoci překážky, provést nesnadný úkol, když čin vítězí nad okolnostmi. Úspěch je ona zázračná moc, již stvořitel obdařil každou lidskou bytost, živoucí nezdolná síla, která přemáhá každou obtíž duševní, fyzickou nebo z okolí vycházející, nehledě k pohlaví, věku, vyznání nebo plemeni. Poznání této moci, její rozvoj a užití, toť činitel, který tvoří úspěch. A tohle mě vlastně se strašně líbilo, protože
jako já jsem v tu chvíli začala ten biznis, jak má někdy takový negativní konotace, vnímat jako právě ten kruh služeb, že vlastně vy identifikujete něčí potřebu a vlastně se v dobrém snažíte vyřešit ten jeho problém a všichni jsou pak spokojeni. A tohle mě vlastně vnitřně hrozně osvobodilo a pomohlo jakoby se na té cestě v souladu jako s tím, co jsem kdy dělala, zase posunout o kousek dál. Takže jako já myslím, že to je nepřeberná studnice a vřele doporučuji jako někdy, když najdete takové věci doma, je otevřít. Paní Eliško, vy to chcete doplnit, já to cítím. Není co doplnit, ale já si myslím, že je to, z těch knih je vidět, že to tady bylo, tohleto všechno, a i tam ta morálka tady byla silná za první republiky. A ono to jde, víte, on byl průzkum po 2008, byl průzkum veřejného mínění v New Yorku, jestliže kdyby etika byla uznána jako soft skill před rokem 2008 a na základ toho, proč HR vzalo toho či onoho člověka do firmy, jestli by ta krize byla, se stala vůbec. Jo. A 80, teď nevím, jestli 6 nebo 7 % lidí, teda z těch velikých firm a tak dále, řekli, že ne. A že etika, že by to nikdy, že by rok 2008 se asi nikdy nestal, kdyby etika byla silná těch firem. A že etika taky asi 85% odpověděli, že etika se dá naučit. Což je, víte, já jsem se tady taky jednou setkala s člověkem, který, já nevím, jestli mám i prozradit jeho jméno v tomhletom, ale který je církevní hodnostář, velice, není to náš kardinál, ale velice uznaný člověk, a který, když jsem mu říkala, jak důležitá je etika ve školách, tak on mě řekl, paní Eliško, nemůžete nemorálním lidem naučit být morální. A já jsem řekla, to nepochází od vás, tohleto. Protože lidi se můžou změnit. A to jsem absolutně přesvědčená, že lidi se změní. To by bylo šílené, kdyby jsme se nemohli změnit. Každý den se učíme něco nového a to nás mění. A doufám, že nás to mění k lepšímu. Takže já myslím, že je tady možnost si vzít ten příklad z té minulosti, nežít v té minulosti, to já myslím, že je strašně důležitý, to uměl Reagan, nežít v minulosti, ale ponaučit se z ní a jít dál. A je úžasné, že jste organizovala, Helenko, zase takovej úžasné odpoledne, kde jsme slyšeli právě na toto téma od všech dám tady nějakou vzácný příspěvek. A já myslím, že to bylo velice užitečné. Děkuji. Milé dámy, já vám nesmírně děkuji. Já si myslím, že možná tady se těšíte na ty osobní diskuze, pokud tedy není nějaká otázka. Darinko, je, že jo? Já jsem si to myslela. Tak já tam pošlu takhle mikrofon a pak následně panu doktoru Uhrovi. Já mám takovou veřejnou otázku, protože vy jste, paní Eliško, říkala, že vás mrzí, jakým způsobem degradovala americká státní správa. Já se obávám, že to není vůbec nic proti tomu, jakým způsobem degeneruje ta zdejší. A je to samozřejmě strašně těžké jako za té atmosféry a za té situace, která je v té společnosti, prosazovat myšlenky typu winners never cheat, protože se nám ukazuje, že úspěchu se dá dosáhnout leta s čím a prací je to jenom velmi zřídka. Ale já pořád přesto věřím a dokonce na to mám dokonalou matematickou teorii, která vysvětluje, že z každého začarovaného kruhu existuje cesta ven. A já bych chtěla tomuto auditoriu vlastně položit veřejnou otázku, co prakticky se dá udělat pro to, abychom ty kruhy jako začaly narušovat, protože
máme za sebou nějakou díru, můžeme ovlivňovat děti, můžeme je ovlivňovat ve škole, ovšem pravda museli by je ovlivňovat ti, kteří vědí něco jak o etice, tak o etiketě. Myšlenka, že kdyby se etika stala poměřovaným soft skillem při přijímání lidí, že by nedošlo k hospodářské krizi, je stoprocentně platná, protože každá hospodářská krize je jenom krize důvěry a krize důvěry nastává právě tam, kde se ignoruje etika. Ale je to strašně těžko rozpoznatelný soft skill. Nicméně možná jste mě přivedla jako na krásnou myšlenku, že pokud je někdo etický, tak pravděpodobně se obtěžoval naučit i etiketu. A že by se to dalo třeba pomocným kritériem hodnotit podle takové znalosti, tak jak jste vyprávěla o tom příběhu. A já to vnímám tak, že každá z vás se nějakým způsobem pokusila ten kruh přerušit a dát něco navíc, dát ten úspěch, který je založený na té pravdě a ne na těch podvodech. No ale co dál? Co se s tím dá dělat dál? Nedávno jsem četla úplně otřesnou myšlenku na Facebooku, kde nějaké dítě přiběhlo ze školy a říkala, tatínku, máme ze školy takový úkol, všichni čteme nějaké knížky a potom si ve škole vyprávíme, co kdo přečetl. A otec na to suše odvětil, to v té škole děláte pěkný kraviny. Uf. Tak ale... teď najednou vidím, že všichni chceme mluvit. Já teda řekneme každý řekneme svůj nějaký komentář. Já řeknu jednu věc. Každý rok potkám několik tisíců privátních majitelů a bavíme si o biznisu a také se bavíme o tom, jestli nebudeme spolupracovat. A musím vám říct, že je to jako vlastně úžasný, protože pokud se zaměřujeme na divné lidi, to znamená ty, kteří chtějí jít svojí vlastní cestou, to znamená divní v úvozovkách, já to teď často říkám s úsměvem, a oni vlastně mi dávají otázky, které směřují k tomu, jak moc třeba my eticky podnikáme, jaký máme hodnoty a s kým spolupracujeme a nespolupracujeme. A teprve potom s náma začnou jakoby spolupracovat. Tak musím říct, že lidem to není jedno a vůbec to není ztracený a je nás jako docela hodně. Jo, takže vlastně, když se budou dávat tito lidé dohromady, tak to je ta důležitá, malá, ale velmi silná hybná síla a tak to bylo ale vždycky. Takže to není, nic není ztraceno. Jestli můžu, tak určitě já jenom chci k tomu komentář za sebe, jako spousta lidí si ťukala na čelo, co to zase dělám, když jsem začínala s tím projektem, jo. A já jsem jako od malička byla dost paličatá a bylo mi jedno, co si myslí ostatní. Takže jsem tomu věřila, prostě jsem si říkala, já nechci, aby to byla jako obrovská věc, já chci, aby tady vzniklo místo komunita lidí, kteří k tomu mají skutečně blízko a kteří ta blízkost s těma ostatníma potěší a vlastně umožní rozvoj tady té energie. A to je jedno, kdybych bylo 10 nebo 50. Jo. A vlastně já jsem takhle vůbec zatím nešla. Ale najednou těch lidí začalo hrozně přibývat a to mě hrozně potěšilo. A já právě věřím na to, že tohle je o jako kapičkách, o trpělivosti, o každém jednom malém gestu, které se odehraje dobře, o každém jednom malém klukovi nebo holčičce, kteří přijdou a kterým něco řekneme a my víme, že jim to v té hlavičce zůstane prostě. A tak, takže jako myslím, že se to musí odpracovat. A co si myslím jako velmi silně, že jak jsem pracovala v těch médiích a dělala jsem hodně politická témata, zahraniční politiku a tak dále. Spousta lidí mi pak po odchodu z ČT říkala, a to je škoda, že ty už to neděláš a to a já říkám, ale to není pravda, že já jsem z toho vystoupila. Já jenom mluvím jiným jazykem, protože si myslím, že ten dosavadní je absolutně nefunkční a rozpadlý. A já nechci nastupovat na energii, nebudu jmenovat, některých veřejně jako činných osob, která je jakoby prostě úplně negativní z principu a jenom tu společnost jako drtí, drolí, rozděluje a tak dál. Já prostě odmítám na ní nastupovat. Je to, co říká Helena. Já prostě si můžu vybrat a já jako chci tvořit, chci vycházet z toho, co vidím jako kolem sebe. Mám ráda, když lidi brainstormují, když to vlastně vytváří jako společnou takovou sílu a energii. A tím ale odpovídat na ty otázky, které se dneska dějou jiným způsobem. Jo? A to znamená, že se vůbec nevyhýbám tomu, co se děje veřejně, naopak, jenom k tomu přistupuju úplně jinak. A myslím si, že tohle je hrozně důležitý. A souvisí to i s tím, o čem jsem mluvila, co říkala i paní Eliška a všichni tady, jako pracovat na sobě, začít u sebe učit se. Není to o tom, že budeme nadávat pořád na ostatní, ale že každý z nás prostě
nemusíme být perfektní, nikdo není nikdy perfektní, úplně dokonalý, ale to o té cestě, že se učíme, že se chceme zlepšit, že něco se sebou děláme. A vlastně tohle je podle mě extrémně důležité, že nebudeme sedět a nadávat, jak je to všechno kolem hrozný, ale vlastně to celý obrátíme tu energii takhle. No, to právě jsem chtěla odpovědět vám, to je úžasná rozvaha, co jste zmínila. Myslím si, že když každý z nás se stane důvěryhodným, tak důvěra se vrátí. Když každý z nás splní to, co slíbí, jo, bude se chovat s respektem vůči tomu druhému, nemůže se nevrátit důvěra. A o tom to je. Je to ale, že já velice často slyším, lidi říkají, a co já udělám s tím, ta politika naše je taková hrozná, tohle to je hrozný, tamhle to je hrozný. Pořád si stěžujou, ale nepřijde jim, že kdyby každý člověk něco malého udělal každý den, tak by ten svět vypadal úplně jinak. A to je ten how full is your bucket, jo? A mimochodem, podle mě se silně mění atmosféra v biznisu, protože jak mám těch aktivit hrozně moc, skrz prostě konzultace, strategie, školení, všechno možné, tak jako se dostanu do nejrůznějších míst, jsou ministerstva, instituce, velké firmy, pracovala jsem s malýma jako živnostníkama, ženama, který začínají podnikat, prostě se všema. A jako myslím, že se mění ta atmosféra jakoby ze zdola, jo? Že ta poptávka je jiná. My třeba teď spolupracujeme s Českou spořitelnou, budeme mít den 100 let elegance v OC Flora, jako vlastně najednou to téma se přelévá, samozřejmě s tím souvisí to výročí z té, které je takový jako podnět k tomu, ale já si myslím, že to neskončí tím výročím. Já to vidím silnit za ty 3 roky, že vlastně skutečně ti lidi chtějí žít jinak, přemýšlejí o tom, jak to udělat jinak, a když jim k tomu dáte ten podnět, tak je to o tom, že se to rozdiskutuje, jo? Jako třeba u té módy, krize krejčoviny. Je šílená krize krejčoviny, prostě to, co se tady umělo, je úplně pasé. Tady je 5 lidí, kteří možná si něco pamatují z doby první republiky. Paní profesorka Zdena Bauerová, která je v tom kalendáři, její 87 let, je jedna z nich. Spolupracovala s námi na těch kolekcích. Bylo extrémně těžký obnovit ty prvorepublikové principy té tvorby. Nejsou švadleny, jsou prostě lidi, kteří to umí. Přesně jak jste říkala o těch látkách, jo? My jsme se v té současné kolekci Československý šarm a božská nedbalost snažili najít ty český Marlen třeba, který tkají aspoň ty látky v Česku, nebo prostě tam mít tenhle ten prvek. Já mám na zádech výšivku, kterou dělala Tereza Brabcová, která jinak, teď se k vám nebudu tlačit zády, to bylo neslušný, pak se na ní můžete podívat, která je složená právě jako z její práce asi 20-hodinové a jsou v tom kameny Ralton, což je další třeba česká firma, o kterých se nic neví, a je to vlastně firma, která dělá bižuterii a kameny a komponenty třeba pro Versace, Prádu nebo Jean Paul Gaultier. Prostě tady je spousta jako různých skrytých příběhů, který vlastně my dneska ani nevíme. No a takže když se k tomu vrátím, jakoby cítím, jo, že vlastně když my začneme vyprávět tyhle ty příběhy, a to i ale v tom biznesu, protože spousta lidí už je takových unavených, už všechno viděli, zažili, tak je to vlastně najednou jakoby zajímá, a to si myslím, že je dobrý znamení. Já to teda vnímám dost silně, aniž bych chtěla být přehnaně optimistická. Nechci zdržovat, nebo jsem už myslel, že jsem dobře. Já jsem vlastně chtěl teda takovou malou poznámku k paní Elišce, že etiketa je důležitá v každém období a v každém období a v každé společenské vrstvě se dá nějakým způsobem prorazit. Ale musíme se podívat a chci omluvit prostě všechny ty funkcionáře, když ty komunistické funkcionáře nechci omlouvat, ale tu dobu, protože třeba ve 2 příkladech, kdy etiketa může být nebezpečná až smrtelná, jako můžu uvést třeba příběh mé matky z filozofické fakulty, kterou si zavolal teda pozdější reformní komunista Jan Šabata, předseda akčního výboru v 50. letech na filozofické fakultě v Brně, a říká: soudružko Evo, vy máte příliš plisované sukně, chodíte v těch podpatkách, máte krásné halenky, vy vůbec jste nepochopila dobu. Vy jste vyloučená z filozofické fakulty, přijďte za rok a přijďte ve svazácké košili, a potom budeme uvažovat o tom, že vás přijmeme. Daleko tragičtější příklad je teda hrůzného komunisty Rudolfa Slánského, který teda si zaslouží všechny osudy, ale jednou přišel před Stalina, byl známý, že chodil v krásných oblecích, z něho bílou košili a tak dál, přišel ve francouzském pruškovaném obleku, z něho bílé košili, uklonil se Stalinovi, který ho chtěl objat a políbit, a v tom, a on to neudělal, a měl ortel smrti vyřčen, i když udělal všechno, co si Stalin přál. Takže etiketa nemusí být vždycky tou cestou, kterou prorazíme ve společenských kruzích, s obrovsky souvisí s tou etikou, protože v různých společenských seskupeních a jako prostě, nechcete říct, z hůrných, z různých společenských
jaksi zřízeních může etiketa velice uškodit a být teda jako velice pro toho člověka nebezpečná. To jsem vám chtěl říct vlastně k tomu vašemu prvnímu příspěvku. A vy se díváte do future, takže já doufám, že future je teda nám přispěje a bude tedy etiketa a tak dále. Tak jo, tak děkuji. Tak já doufám, že takové příběhy se snad netýkají blízké či vzdálené budoucnosti a že toto jsme překonali a trošku jsme se možná ponaučili. Toto už je nicméně debata ke sklence vína, to cítím, takže milé dámy, já bych vám velice ráda poděkovala za otevřený, zajímavý rozhovor, za rozhovor ze srdce a poprosím Pepo o předání květin našim dámám. Udělám si také společnou fotografii. Děkuji.